krásné. Vlani, vysíláme živě. Už vysíláme živě. Už jsme v éteru. Musíš dělat ten, že jsi nadšená. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jdu zkontrolovat, jestli jsem vás zdravíme s mojí milou malou maminkou. Když sedíme, tak jsme stejně. Já jsem větší. Ty sedíš. Teta Moňa vaří s Bylou a s mámou dneska. Dobrý večer, pan přinesl tam něco. Pan přinesl se dívá. Ano, ten vás taky zdraví. A děti guláš. Jsou se statínkem dole v garáži. Podívej se, jak vám to sluší, holky. Nekecej, máme. A nahoře je to i napsané, vidíš? Segedinský guláš, takže už se nikdo nebude ptát, co dneska vaříme. To jsme se to naučili. To je krása, dnes. To jsme se naučili, to je novinka. Ano. Dobrý večer, jak jste tam? 1286 lidí už tam je. Ne. To je hladovej. Kecám ti asi, ne? No, ty jsi báječný. A ještě prostě Tomáši, pozdrav se ty, aby tě viděli. Jo, takhle. Pojď za náma. Ale dál, pověď v rámci. To je pan přenosil. Dobrý den, já mám čerstvý test. Ano. A taky mám čerstvý sono. A to asi nikdo nevím. Nás to zajímá, jak víme, že pan přenosil je trošičku hypochondr, tak já jsem šťastná, že je zdravý, ale Tomáš je z toho dost zklamaný, protože očekával nějakou nemoc. Oli Procházková všechny zdraví. Je Oli má moc. Jo. Tak, kočky, maminka i dcera. Ano, já maminka je překrásná a já mám určitě smála, co mám na hlavě, že jsem jako malá nosila punčocháče, teď tam mám šňůry, to je šátek od Diora. Jo? To ještě bylo v době, kdy jsem mohla zpívat. Kde jsi mohla šňůru za ty peníze koupit? Ano. No, na tom se ani neoběsíš o takovýhle šňůry. Ne, co bys oběšovala, měl být jako... Si kupuješ u Diora, se nevěš, že se vyšiš až špatně. Ještě přijde účet. Takže prosím vás. Vy jste krásné ako sestry. Ako sestry. Teď nevím, kolik to bude máli, jestli mám mě nebo mě. No, v každém případě jste genický guláš, takže to zapnem. Mamka ho umí, já nejlepší podle mě na světě, protože mi to nechutnalo. Tak jak... S tím číslem už jsou dožila se, ale to už je 5 let, takže už jsem si pětkrát za sebou dožila toho hroznýho čísla. A mami, prosím tě, byla tě zdraví, já přeji ti všechno nejlepší. To je ano, holky, teda nevím, jestli byla jako generální ředitelství, ale prostě holky, který s náma spolupracují. A ještě... Ti posílají tyhle bombony, který jsou v akci, pozor. Ale jako višně v čokoládě. To jsou višně v čokoládě. Ale jsou prémium, fakt jsou skvělý. A jednu prázdnou krabici. Ne, a my jsme minule totiž to měli říct a zapomněli jsme na to. A pak jsme to tady našli po vysílání a trošku jsme se na to s panem Přenosilem podívali. Takže jsou dobrý. A ještě ti teda holky zbyly posílají kytku. Takže kytka je taky zbyly. Kytka je taky zbyly. Já si teda v Bile kupuju i kytku do květina. No. Tak je to tak, tady máš to. Tady nám kytku. Všechno nejlepší a višně v čokoládě jsou skvělý. My jsme to ochutnali. A kdyby jsi si je snědla, tak si můžeš koupit další 69,90 v akci do 4. dubna až. A to jsou dobře. Jo, a tam je asi 70% čokoláda. No je tak, 70%. A hlavně teda... Ne. Ne, a pak prostě vás ještě mají tady ty... A to je dobrý. A já to koupila dřív a bez akce. No. Hele, už to tady vaří. Jo, pardon. Máma tam dala už předtím kolik čtvrtku másla. No, kousek. Nám to slumit. Takhle, počkej, čtvrtku. A protože do másla, aby se nám nepřepalovalo, což už se nám skoro stalo, se má přidat ještě jiný tuk. Ano. A protože já jsem zastáncem takové těch kuchyň, jakože všechno, takže tam dáme trošičku živočicha druhého. Sádlo. To znamená sádlíčko. Ano, takže živočicha druhého ano. Je sádlo. A nejdřív řekneme, co k tomu všechno potřebujeme. Tady to... Tak to říkejte. Takže, ne, jaký to bylo to maso? To ty to tak maminka to ví, ne? To bylo plecko. Plecko. Máme tady asi 2 kila plecka. Ano. Nakrájeného na kocky. Bylo to 2 kila a okrájeli jsme ho, takže to je něco jak peč. Většinou se třeba nedávají, jako lidi nevykrajujou, ale u nás se v tom všichni hňoupají. Takže já vykraju to tlustý stůl, nebo to sádlo. Takže, tak. Takhle. Tady jsou 2 cibule. Velké. 2 velké cibule. Nebo 4 malé. Nebo 4 malé. Máme českou farmu. Ano. A ta je za 18,90 balení. To jeden pytlik. To taky někde je. Jo, to asi nemusíme, ale ten pytlik celý, když si koupíte, je za 18,90. Tak to je výhodný. Česká farma. Potom máme nové koření, bobkový list, paprika sladká. Paprika. Kuřecí vývar dvakrát. Máme 2x kuřecí výváreček. Lehačky my dáváme do všeho hodně. Ano, zelí kysané. A kysané zelí my máme ve skle, ale samozřejmě se dá klever pořídit.
pořídit i v plastu, v pytličkách. Určitě. Ano. Smetana a másličko už jsme ukazovali. A smetanu máme dneska kunín, protože co? Byla, nebyla. Byla, nebyla. Takže jsme tady tak. Rozpustili čtvrtku másla a čtvrtku vepřového sádla. Sádle dávám míň, ale tak. Já vám ukážu, kolik toho zbylo. Takhle vám to můžu. To můžeš tu takhle zabalením, kolik toho zbylo. Ne, tak takhle, jak to vidíš. Jo, tolik zbylo a tolik másla. A tady másla. Taky másla dávám trochu víc. No. A tady na kosky. A teď to změníme. No, cibule je jedno, nemusí to být úplně jakože strašně nadrobonko, protože tam bude stejně ještě ta. A máma teda dělá výborný knedlíky, ale vlastně co k tomu bude, jsme zjišťovali až včera večer. A až teď nám došlo, že tady vždycky budeme mít hodinu. Vždycky k tomu jsou knedlíky. Jasně. Ale někdo i chleba. Někdo i chleba. A teď vlastně jsme říkali, jestli tady neuděláme knedlíky, vzhledem k tomu, že to bude se vařit hodinu, tak bychom klidně na ty knedlíky měli čas. Ale včera nás to nenapadlo. A nikdo se mě neptal. A nikdo se tě neptal. Neptal, no. Takže tak ty knedlík... promiň, jsi slavila včera, já ti nebudu psát knedlík. Takže knedlík karlovarský a knedlík houskový, ten taky můžete pořídit v Bile. A dneska máme kupovaný. I bramborový. A i bramborový. A my jsme se rozhodli, protože Blanka kromě vynikajícího segedínu umí i skvělý knedlíky, houskový taky knedlíky. Uděláme někdy jen takže bylo jindy s něčím jiným. Guláš udělám já a ty přijdeš udělat knedlíky. To bude asi premiéra, guláš. Jo, že děláš vždycky ty? Ale vždycky ho dělá máma a dělala jsem. Ale já jsem dělala takový, jako jsem tam šoupla rajčata a všecko. Jo, takový ten můj guláš. No, ale tak jdeme, tak chceš... Dobrý večer, teto Moňo, pane Přenosil, a hlavně maminko, tety Moni, přeji vám dodatečně hodně zdraví k narozeninám, Bendy. Ledvinka Luxus, mamka jde s dobou, za mě ne, třikrát vás... palec nahoru. Ne, ledvinku mám proto, ukázat, já stále nosím svůj mobil, kde mám krokoměr. Ukaž, kolik máš kroků, řekni, kolik dneska. Máš dneska kroků. Ne, dneska jo. Nemám moc, protože dneska jsem, včera jsem slavila. Tak nikomu není dobře, mě nebylo dobře, abych si to tak nepřipomínala. Takže jsem včera nešla moc a dneska mám taky málo 13 300 kroků. To máš víc než já, mám necelých 9 000. Okay, ty teda napochoduješ, ty si teda běhna taková. Já jsem, no, já to si to vezmu. Poběhlice. Nech toho takovouhle hezkou ženskou, někdo tam na tebe počká. Řekneš, kudy chodíš, to neříkej, kudy chodíš. To je pravda. To by si užili. Hele, takhle, jo. To je pravda. No a my jsme slavili... Pěníme, a můj bratr... My jsme slavili jenom teda náš dům, protože bohužel teda už ani loni, ani letos nemůžeme slavit. Ty máš druhý narozeniny v uzávěře. Ty se nepočítaj. Jak no, tak, nemůžeš slavit, tak se to nepočítá. Takové dárky, co mi dali, když to bylo půlko, tak ty se nechám, že jo, ale... No, ale... A je teda pravda, že já jsem šla, jinak teda, musím přiznat, teď to nevypadá, že jsem nějaká dokonalá, jindy to dělá Tomáš, když se něco slaví a já slavím to všechny. Ale včera jsem vůbec nepila a normálně to... Asi bude nemocná. Asi jsem nemocná, no mě to nějak ne, tak jak mi to jelo, když jsem jako mohla pracovat a všechno, to mě nějak jako bavilo víc. Tak tu cibulku už dáme trošku na míň a tu cibulku jako necháme dost ze sklovatě. Sklovatě, nesmí být připálená. Kvůli vám nemůžeme zapnout digestos, protože tady zve strašně, takže... Takže budeme smrdět. Takže budeme tady smrdět. Tak já ještě budu vzumět, to zase zmrzne Tomáš, vy. Jo, to je jedno. Já jsem včera byl na ortopédii. Ježiši, s tím ramenem, který jsem si myslel, že mám tady z toho natáčení. Ano, z čeho to má? Mám to namožený. Ale je to dobrý, není tam žádná změna, ani žádný zánět. Mám si prej najít nějakého vynikajícího fyzioterapeuta. A jsi si nevšim, že tady už máme velikonoční výzdobu? Viděl jsem několik odporných zajíců již po cestě k vám. Ano. A zde vidím krásného zajíčky. Tady paní Zajícová. Ano, vidíme, to asi otevři. Já jsem otevřela tamhle. Takže uděláš průvan. A vidíte, tady máme slepici. Slepice. Tady to koupila babička chlapcům na budou chtít diváci vidět, co dalšího si uklidila, tak bych... Prosím vás, dneska jako jsem neuklízela, protože jsem měla chlapce a protože jsme řešili chalupu a protože jsem cvičila jogu. Měla chlapce dopoledne, odpoledne jsem mohla... No teď jo, a nemohla teď, já jsem měla jogu a pak už jsem zbudila a já jsem šla trošičku spinkat. Tvoje maminka je stejně mladá jako moje a je tak i krásná. Hodně okay. Zdraví mamince přijde Andrea Secká. Děkujeme moc. Já děkuji tady za paní. A co koupit mamince iWatch? Hodinky. To nechce, ona nesnáší hodinky. Já nic na ruce, ani žádný šperky nenosím.
Já jako to nemám ráda, takže to já nemůžu. Mysleli. To už byl jich nápad. Jsme nabízeli, že bychom jediný, právě... Jediný, co snesu, je ta ledvinka. No, takže chodí z ledvinky. Takže jsem dostala dvě ledvinky a s těma chodím. Že máš jako... A takhle to ještě je dobrý, ale já si je třeba někdy vemu i na noční, ale na noční košili jsem ráno přijde, jako, aby i doma neutekly žádný kroky. Ne, to jenom když jdu do patra a z patra. Nepůjde. Jo, že ti to počítá patra. Ano, protože já pak mám tam ještě to převýšení, že jo, to mě ještě zajímá. A pak si to převádím na kilometry, protože každý má ten krok jinak dlouhý. Maminka je super, příjemná, sympatická a chytrá žena. To jsem strašně ráda, že to podle tohohle s tím kaskovem takhle dobře odhadnete. Protože minule byla jsem tady jenom jednou, teď jsem tady po druhé. A nějaký dvě paní napsali, že se na mě zdá. A moje... a máma řekla, ne. Už tam nikdy nejdu. Ne, protože to bylo dlouho. Moje dcera, i kdyby 100 lidí řeklo, že to je jinak, a dva tam byli, tak jsem řekla, ne, hele, a tady to píše. No dva napsali, že jsi na mě byla poškýva. Takhle, já mám to těžký. No máš to těžký, ale... Nejseš v obraze ani. Kdo? Ty. Tak proto máš těžký, ani to neobrazu se jde spolu. Monika teďka dělala, vyklízela šatník a vždycky, když jí něco nebylo, jako že nebo nebylo, že to, nechtěla. Moni, nejsi těhotná? Už. Ne. Ne, není. Nestraš se. Ne, má to hele, zakázaný. A když mě, vždycky mi něco dávala, jestli to nechci, protože jak už jsem říkala minule, já jsem do pasu stejně velká, jak ona, pak ty nohy mám o těch 20 cm kratší. Takže džíny jsem nikdy po ní neměla, ale šatičky a kabátky. Tak teď jedno vyndala a říkala mě to, mami, není zkus teda ten kabát, to jste neviděli. Já jsem tam ani do těch rukávů nemohla dát tu ruku. Tak jsem se rozhodla, že teda budu opravdu krokovat furt. Nevím, jestli má někdo zkušenosti. Já už takhle jako blázen, takhle ne, mě to baví, ale chodím už 2 měsíce. Jo, tady říkal dneska výživový poradce, dneska říkal Havlíček, že 10 000 kroků denně je super, že to stačí. No tak já mám průměr 15. No ale nesmíš k tomu mít ještě tadyhle... Já mám, ale dneska s váma já piju. Dneska výjimečně. Počkej, já to jenom chci říct. Takže prosím tak vás, tyhle džíny. Co to je, pro boha? To jsou moje džíny. A měla pocit, že je tlustá. A měla jsem pocit, že jsou... No ne, tak strašná. Na černý to není vidět. Ne, ale chápete, toto byly moje džíny. To není vidět, ta černá s černou. Tak ty jsi modelíš, čtvrt člověka, ne, tak tyhle jsou jako extrém. To jsem byla jako úplně tvrdý. To byla hezká. Takže tam zbývá jedno stehno. Tak jo. Už mě to nebaví, tak a už tam dáme. No, proto jenom tak, jsem chtěla, takže jenom máme, abyste pochopili, počkejte, co vaří. Jenom chci to říct, aby pochopili, proč já nadávám, protože to přece není možný, že tohle jsem já. Tam nedám, aby nám nezhořkla, dám to jinak, protože ty máš jiný, takhle, já mám jiný kastrol. A Monika se rozhodla, že to budeme vařit v jejím kastrolu. A já jsem se rozhodla, že nevím, jestli se do těch džínů oblíknu, ale nechám si je tady. Mám jich tam několik takovýhle. A kdy? No, nechat si je, že se máš mít to bez skříně. Takže nakrájeli jsme ty 2 kila přibližně toho plecka na takový přibližně podobný kousky, je to úplně jedno, nebudeme. Napřed to omiju v celku a když už to nakrájím, když mám čistý ruce, tak to, jakože mám vždycky, Betkneš. Tak to už v životě nevomejvám, protože to je škoda. Někdo dává napřed tu papriku, což se taky dělá, ale já se bojím, že by ji třeba mohla připálit v tom neznámom kastrolu, takže ji tam dám, až orestujeme trošičku, to asi třeba Monika začne pracovat. Neviděla jsem začátek, co vaříte. Prosím, nahoře toho videa je to napsané segedinský guláš, potom ne, Monika není těhotná. Proč nevím, jako ta je nejčastější tlusta? Otázka na to. Nebo že nepiju. Ne, nepiju, protože mi to ne. Nechutná a tlustá jsem už dlouho. A vám, kterým se rozpadl zvuk a obraz, sekla se Wi-Fi, takže stačí vypnout a zapnout vysílání. My jedeme v pořádku. Ano. Tak, to je jenom, to jsou nejčastější ty, nejčastější tak, dotazy. Teď to dáme trošku navíc. Zase, ano. A co tam přidáme? Zatím to takhle je. 14 stupňové a Monika jenom 9. Jako sporák. Sporák, tu platnou. Musíš to tak jako furt perlat. No, to musí zatáhnout. Já vím, přesně. Ale vy jste opravdu... Ale nech to zatáhnout. Viděla tady dneska jsem úplně navíc. No, ne, bych taky nejsi v závěru zase. Hele, a to jak taky někdo říkal, že teda jsem na ní třeba... Přízná. Ne, příjemná. Víte co, kdybyste ji měli doma na furt. To je taky něco jiného. To by některý lidi budete nechtěli. Šťastný, budete šťastný, bez rupání. Právě, to by nechtěli. Ne, protože, no, tak myslím si, že
by viděli. Ne, a kdo by jí měl jiný než já říct, to, co si myslí? Doopravdy. Doopravdy. Já vím, že pak, když třeba pak někdy čtu ty reakce, já teď už to umím. Ale nemáš ani Instagram, ani Facebook. Moje mamka taky ne. Ale když čtu ty reakce... Hekla tetě. Její profil, kouká se přes tetu. Tak mě to je trošku jako líto. Když někdo napíše něco nehezkýho o Monče. Ne nehezkýho, nepravdivýho. Nehezkýho to ať tetě řeknou. To hovořte po jednom. No. Už mlčím. Tak budeme mlčet všichni. No, co tak... Vy? To mě prostě vadí, ne, že když říkají blbý věci a je to pravda, tak jí řeknu, vidíš to, já jsem ti to taky říkala. A když říkají jako nepravdy, tak to mě teda jako vadí. Ale ty pravdy, které si teda já myslím, že jsou pravdy, tak většinou jsou, to teda říkají, že jo, tak jí to prostě musím říct, jako se já teďka, že vypadá, jak vypadá, jo. A mně se nelíbí ani ty krátký a ani ty tmavý. A mně se nelíbí ty tmavý. Paní Blani vypadá báječně, dodatečně přeju všechno nejlepší a mnoho šťastných kilometrů, Kotalka. To je, děkuju za ty kilometry. Víte, že to je jedinej, teď teda jako mě fakt bylo doma řečený, máme mluvit jedna, bylo mě řečený, že ten takhle je taky jako dobrý sport, protože já nesnáším sporty jako jiný. Tam jim to říkají, já to vím. Jo, ale Sherry Blue říká, že od 7,5 tisíce kroků víc už to nemá žádný efekt. Že desítka je zbytek. Radost, no, tak moje máma taky chodí a hrozně ráda. Mě to taky baví, víš, skoro, že maminka je tak daleko. Já teda, to už jsem... A já mám pocit, že máma zubla, máma tvrdí, že ne, ale no, já... Nezubla jsem vůbec, jsem tu jako taková malá tlustá koule. Ale já to dám. Hele, já to dám dřív než tady moje zpěvačka. Budeš koukat, tak se budeme jako sázet spolu. No, no, jsem sázen, já vím, že vyhraju, tak nemá to sázet. A... Akorát to jde v tomhle věku, už to jde fakt dobře. Ano, puč mi. Pučím. Jenom chci říct, že Pepe Kovaříková napsala knihu Rododendron za horizontem osudu. Pavla Pavlíčková Kovaříková. A my jsme tenkrát, já jsem vám o tom dávala vědět, že dělá takovou tu sbírku na Hit-Hitu. Na Hit-Hitu, myslím, nebo někde, to, že můžete podpořit, aby se ta knížka vydala. Tak se vydala a já jsem dostala za tu podporu knížku. Tak milá Pavlo, moc děkuju. Máš tam i věnování. S poděkováním za lidský přístup. Tak to je strašně podvázecký. A moc děkuju a těším se na ní. A jdu jí zařadit do tamhle čekajících knih. Přečtení. Nepřečetla, tady. Kde jsou chlapci? Dotaz. Chlapci jsou v garáži, nevím, co tam dělají. S tatínkem. Vyparkovali auta a nejhoutej. A malej má rovnou, že má zimní boty, to mě jako důkazovat. A tatínek má kocovinu, takže tam je celý rád, že hraje hokej. Tak, helejte, aby jsme tady, když jsme kupili tomu vaření. Takže zatáhne. Ještě se to zase. Vážení přátelé. Je širší na plochu, jako asi tak široký průměru už nechci, teď už to nebudu přepatlávat. Už to máme tady. Já ale mám... můžeme dát široký. A pak se divíte, že ji nemůžu, já bych ji musela vyhledat. Ne, budu mlčet, Ale já ti můžu dát už to udělám v tomhletom kastrolou. Budu to tady matlat, dobu. A mě nepraštějí tím loktem. A už to, ale už to vypadá. Tak ještě chvilinku. Pak na to dáme teda papričku, dáme na to trošku sůl, dáme na to trošku pec. Já tady vůbec nic nemusím dělat a tady hezky. Zalejeme to vývarem. Dobře. Prosím vás, máme, a to mám radost, máme tady dva kuřecí vývary. Může to být vývar i zeleninový, protože to je vlastně guláš. Já si třeba, guláš jakože ze zelen, tak když tam dáte zeleninu, nevadí. Ale já si třeba doma tam dávám, když nemám hodnou bylu, která mi to dá zadarmo, tak si udělám svůj vývar. Z čeho? No třeba jak mám právě, ty máš teďka ty odřezky, tak si třeba... Ano, odřezky máme mrazáku, ano, a udělám z toho taky a vývar. A udělám z toho vývar a zamrazím si ho. Jo, tak a pak ho tam takhle šoupnu. No a vidíte, teď už to má... Ivanka se ptá, že otázku mimo, že peče Jidáše poprvý, jestli se sypou ořechy, jestli náhodou nevíte. Vůbec tam... nevím, Jidáše jsem nikdy nepekla. Jidáše neděláme a já to je ale podobný, ořechy nemám do ničeho ráda. No, tak, ale to, to neznamená, je... že tam nemají bejt, jo? Jo, jasně, takže já bych je tam dala, i kdyby tam měly bejt. Proto to takhle říkám, protože třeba... Takhle, koukejte, a už tam mrskáme. Takže jedna sladká Jedna sladká. A paprika a dávala si celou? Já jo.
Nekecej. Ať to má barvu. Ať to má. Vypadne signál, takže nic. Tak nestává. Jo. Já když ty udělat jako záběr nahoru, tak... To ne... nedělej, no. Čeři, na to. Všichni dobrý večer. Nikdy neviděj. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Něco spadlo. Ahoj. Táda spadnu. Pojď si mít ruce. Tak, hele. Umějeme ruce. Měla bych proti mít úterku, protože to dělám na kameni. Kašleme na to. Takže, jenom chviličku tam byl ten, ta červená paprika. Zase to tak jako osmahnete. Ale ta červená paprika na to prostě pozor, protože nic neuslyšíte. Aby se nepřipála. Protože aby se nepřipála. Ona fakt zhořkne a když nezhořkne, má divnou chuť stejně. Teď to trošičku sesílí. Tady je večeře na stole. No, díky, no. Ne, jdete papat, ale večeři. To máte tam chleba. Dneska není trpá. Dejme to. Jdeme papat. Ne, no, tak to zase. A už se nám to začne probublává. Což jsme chtěli. Až nám to probublá, dám tam ještě druhý. To nevím. No, já ne, asi poslední já. Byla babička. Aby tam byla já. Tak a vyprosí. A neříkej Blance babičku. Ne, ale většinou mi říká Blanka, no. To je pravda. Dádo, vypnul si tu vodu. Vodu, protože to je to nebylo. Už jsem to říkal, že nebylo to vypnul. Ten už jeden tam je? Ano, jeden už tam je. Už tam ho dodávám druhý? No tak když tam je jeden a měli jsme dva, dáme tam druhý. Kolik to je? Dva. Máš ta molička šikovná. Já se přece v mami nevím, jestli tam patřil celý. Já jsem to nikdy nevařila. Já, mě bylo 45, taky jsem ještě nedělal. No ty nemůžeš, ty máš naběh na ty nemoce. Já mám různý nemoce, že já nemůžu tohle to všecko. Ty strašně připravený na to, že... Tak, teď si tam dáme. A já zase jsem teda pověstná. Dneska poprosíme hovořit jen paní Blanku. Ano, teď já mlčím úplně, já jsem jako roc. Dneska... A teďkon, pardon. Teď máme nové koření. Raz, dva, tři, první musím říkat... Počty, já vždycky dělám přiměřeně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, tak osm, ta jedna byla taková malá, tak tam dáme devět, deset. No. Ať si to pamatuju. No a já si to musím pamatovat, že to tam pak budu sepisovat. Deset. Já si tady to napíšu. No, pojď mi tušku, já si to budu psát. Ale zase, někdo dá víc, někdo dá míň. Jo, to je úplně, jako myslím si, míň nedávejte, protože ať to má trošičku tak. 10 nové koření. 10 přibližně na ty dvě kilo. Krásný večer, Monče, paní Blance i Přenoskovi. Kde máte kluky, to už vidíme. Uvidíme se na koncertě Haničky Zagorové v Divicích. Kdy bude? Tome, já už máme budu. Lístky, dnes e-mail z divadla moc potěšil, píše Jajda. Jestli vás to zajímá, tak to já tam budu, já jim mám hrozně rád. 10. srpna v Divicích. To je jasný. Můžu tam i já? Může. On ani o tom nevěděl do teďka. Nevěděla, takže... Tak hele, ano, Hanička s Bumbendem bude. Tak bude tam nebudeš. Nediktor... To bude Hanka s Bumbendem, to bude její koncert. Ale někdy jindy, jestli tam nebudeš. Nebude, setkán. Monika bude v Praze. V Praze. Ta bude ta v Divicích. Ne. Letos nejseš v Divicích. Tam byla Loni. No, Loni se tam měla koncert. To bylo ale hezký, tam bylo strašně lidí na ní přišlo. Ale jako opravdu hrozně. Ne. A tak to bylo jenom v Maštali, no. To bylo venku. To bylo venku, ale tam to bylo přece úplně hrozný, že jsem tam skoro neměla nikde se. Ne, to myslíš na duetech. No, to byly ty tam možná úplně, budou zase, ne? Duety byly úplně na třísku. Máte doma úžasně naklizeno. Jste všichni úžasní, zdravíme vás z Německa. No úžasný úplně nejsme, Aneta. Naklizeno se snažím mít, ale ještě to tak, nemám. Už, ještě už. Vážení přátelé, jsem tam dala 4. Nové koření. Ne, 4 bobkový listy. A já totiž takhle, jako někdo to, já dávám do všeho hodně, já dávám i do polivky bobkový koření. Bobkový listy, já dávám prostě, jako já to mám ráda, no. Tak a teď to takhle máme. V zástěrách jsme se... Až si Monika viděla, tak si... A budete tak první, si, kdo bude, o nich vědět. Bude moc dovolit udělat za ty. Teď to trošku, mám bych věděla, jak byl ten vývar slaný. A pak si můžete povídat, protože tady v podstatě... Já, my na tebe čekáme.
Ten obraz s klaunskýma nosama, můžete ho prosím ukázat? No, zkusím to, ale kdykoliv se hnu, tak nám vypadne signál. Víme to, že se sekáme, může za to naše Wi-Fi, ale víc s tím asi teď nedokážeme. A my nejsme na Wi-Fi, jsme? Vždyť jsme se dohodli, že pojedeme přes Wi-Fi. Počkej, ale musíme říct klubu, ať nezapíná. Nikdo, ať nezapíná. To je fotografie. Monika, ve prostřed je Ivanka Chýlková a vlevo je Ruda Kubík. Vývar je z byly, ano, je to ano. Zeleninový vývar z byly. Ne, kuřecí. Teda kuřecí, pardon, kuřecí vývar z byly. Ano, a už Tomáš si vypnul, koukal na internet, že jo? Pan přinosil dneska nějaký ostrý. Na co? Jako břitva. Hele, my víme, že se nám to seká. Děkujeme moc za informaci, já to tady vidím, že se to seká. Seká se to díky signálu, se kterým my tady nic moc neuděláme. To víme, ostrý. Ostrý obraz vám nedokážu lepší už. To už se minule naštvalo, věď, nějaký no, tady, že jim to nejde. Ale za to my nemůžeme přece, jako to není tak, že my si tady vyrábíme signál. Ano, Květuše píše, mně se to neseká. Květuše má totiž úplně bezvadný přístroj na přijímání oxidu. Já jsem vážně přátelé včera, co jsem to dostala? iPad. Teda všichni se u toho hádali, protože to tam nějak chtěli nainstalovat. Protože ne, nikdo nevěděl heslo na iCloud. Jo, tak to nevím. Ani no. Já třeba. No, nemáme, no a po mně to nemůžou vůbec chtít, že? Ne. Takovýhle věci, aby chtěli. No a co tam máme? Mami? Co? Ne, řekni to, maminka, něco je špatně. Maminka je trošku lípavá. Je. Už jsem to říkala, proč. Je? Ale náhodou tady píšou, že to je správný vztah matky s dcerou. Na co vývar? A ještě k tomu kuřecí, nestačil by podlít vodou? No, stačilo. Akorát, že vy máte prostě... Ale dáváme všeho moc, jo. Já teda takhle, jak už jsem to říkala ze začátku, nebo když jsme se o tom vývaru bavili, já teda nedávám kuřecí ani zeleninový vývar, protože ho nedostáváme, teď jsme ho dostali od byly, tak jsme si to takhle udělali. Ale jinak, jak mám ořezaný to maso, tak vždycky dopředu, tak si uvařím ten vývar. Ano, ale proč dáváš, ale jasně, že si ale ho vyrábím sama. Ano, ale z toho vepřovýho. Proč dáváš radši vývar, než vodu? Protože to je protože lepší. Já to mám, že no tak ona mi dá otázku a ne, chci odpovít. Ptám se. Ano, no, ano, no, protože prostě takže je to samozřejmě, stačilo, je to silnější. Je to silnější. Jako proč děláte třeba, já když dělám hrachovku, někdo jenom udělá hrachovku, nic. Já do hrachovky dávám taky vývar suzenýho. Hrách namáčím v tom, ve vývaru s uzením. Hmm? Někdo no. To má jenom tak jako, to, proto je to vždycky nějak trošku jiný, každá ta kuchařka nebo každá ta paní, která nějak vaří doma pro rodinu, tak prostě to dělá trošku jinak. Hele, tohle taky není úplně klasický segedínský guláš, který by vám udělal segedín. Jo, ale já to prostě dělám takhle. A my to tak máme rádi. Ano. Takže ta rodina si na to zvykne. A modelo by se vodou, ale je to lepší s vývarem. Nebudu rejpavá, budu mlčet. To stačilo jen tak neříct jedno. Já to chtěla říct dlouze. Protože tady budeme teďka 3/4 hodiny čekat, až se to maso uvaří. Oni na tebe budou mít nějaký dotazy. Já nebudu odpovídat, když jsem rejpavá, tak mlčím. No, tak kdybych já vařila s maminkou, tak můžu maximálně chvilku míchat. Jinak dělám všechno špatně, píše Radka. My jsme na tom dost podobně. A taky máma řekla, budeš si to vařit sama. A já to nikdy nevařila, taky se to dneska zase nenaučím. Jediné, co se stane, že si to budu muset pak pustit stejně jako by. Si ale říkala, že a my jsme, vy jste tady holky no, solili jo? A my jsme to neřekli, takže... Já jsem to říkala. Jo, tak... Kdo víc solí, někdo míň, my tak středně. Jo, a Monika šetřivě. Takže dala jsem tam lžičku soli a zase... Každá sůl solí i jinak, to přece taky víte. Někdy tam dám lžičku, řvou na mě doma, že je to přisolený, někdy tam dám. No dáváš třeba strašně poslední době, všechny. Dáváš pálí. Pepř, no všechno no. Já miluju třeba. Já taky, my to všichni máme rádi. Ale mají to jíst i ty děti. No, tvoje dítě jí všecko. No, mám to mají Matouše, ten sežere všecko. Nesežere s papa. No dobře. No, to je my žereme, jak jsme tlustý, on papa. No tak on bude za chvíli pěkný. No, v každém případě ten sní všechno. On to narodil od nás fakt vyběhl. Moničko, vy jste tak normální ženská a přitom náš národní poklad. Ježišemary, ale zakopané. Máme doma poklad. Jen vykopat.
Tak, hele, a už to takhle necháme. Bubli, bubli. A chceš to při to? Takže řekneme, prosím, než to přiklopíte, co jste tam udělali. Ještě tam dám malinko. Máme ale malinko. Nesmím, jo. Kdyby to bylo pro mě, dám víc. Nebo tam můžu dát kuličky, ale já to takhle radši udělám, protože máme krásné mlínky taky zbyly. No ano, všechno je to zbyly. No, bychom jako mohla jeden dát, veď? Nemohla, mám jenom jeden. No, vidíte, zbyly nám do jeden na dvě vlastnosti. Ani mi nedali mlejnek. Teď si dostala višně. Dostala si višně, kolik, kolik višní, tolik třešní. To budu chodit jako bubeš. Jo, a my tady máme, to máme díru. Díru tady, prosím nás. Máme. Je tam díra na únik. Takže, takže jsme tak. Na sádle a másle. Ano. Zesklovatili cibulku, na ní jsme dali maso na kostky. Ano. To se zatáhlo, zaprášili jsme ho sáčkem červené sladké papriky. Ano. Přidali jsme 10x nové koření, 4 bobkové listy, jednu lžičku soli, trochu opepřili. A teď to. A dva litry vývaru. To byl litr? Já myslím, že no, necelý ale asi. Ty. Dvě sklenice. Dvě sklenice vývaru, a nevím, myslím, jestli je litrovka. Litr. To nebude. To bude 3/4, 750. Typujeme. Tak jo, tak proč to dáváme tobě, když nevidíš, jako, proč to bereš do ruky ty? Můžu si to dát dál? Já to můžu jít blízká, dobře vidím. Ale tam nic. Ale já to nenajdu. Tam to není. Tak vidíš to, tak oni ze mě dělají debily, to je jako huba. Kurací tekutý vývar 560 ml. No, tak no, litr. Litr. Říkal, litr. Blanka měla pravdu, maminka má vždycky pravdu. Vždycky a Blanka. Ne, ale já nerada, ale... A prosím tě, ještě ukaž, co jsme tady dostali. My jsme to teda dostali víc. Ale teda to je vlastně jako za vás. Jsem ano. Dostala od Boroměk i Tomáš. Ano. Tady jako mazanec, frgál, tady to pečivo. A beránka ještě. Ano. A oblatky ještě a oblatky, někde byly. Ale oblatky, krásný. Blanka by je chtěla ochutnat. Ne, ty jsou pro dědu. Tak já rozdělám ty svoje. Mě to nevadí. Mě to nevadí, když já to táhnu domů. Ne, fakt ne. Tak to se jenom chci říct, že to, za tu podporu, že když jsem to jako sdílela, tu jejich... prosbu, tak prosím vás, a furt jim někdo posílá peníze, jsou to úplně jako v šoku. Tak je to jako hrozně milý. Ale hlavně milý. Tam to fakt má význam. No, má velký. A ještě mě baví to, že když se někam posílá konkrétně. Jako konkrétně. A propos Eduko vám taky moc děkuje za přispění. Doufám, že vám všem dorazily ponožky. A nebo ještě dorazily. A nebo ještě dorazily. Kamarádka, že dorazily. Je, tam je to. Co tam je? Gloria taky? In Excelsis Deo. Je, tak to. Je. Ukaž. Tak to ne. Ukaž, jako já ti dávám, aby jsi si vzala. Aha, já myslela, že to chceš ukázat, no, co tam tak je. Můžeš to, Ježiš, to je hezký. Je, z druhé strany je těch písmenek nějak moc ještě. To je pro lidi, co umí číst latinsky. Tak to. To se vás dvou bez klasického vzdělání. Samozřejmě. Ty máš prostě gimplvy? Mám. Takže jediný debil jsem tady zase, já jsem to říkala, že já si můžu odskočit jinam a pak se vrátit. Já mám gimpl a pak máme stejnou školu. Mám sociálně právní. Sociálně právní. Já jsem tam pak ještě pokračovala. A vlastně já jsem takový jejich příklad. No. Na čem jsi pokračoval? Já jsem pak šel ještě na Fildu, na filozofickou fakultu a tam... Já dělala peďák. No, musíte blíž k sobě. My jste tak velký dvě osobnosti. Jsme. Do široka. Do Hrachovky samozřejmě vývar, to je jasný. No. Nice, tak to by ale přidával. To taky nedává. Ponožky dorazily dneska, Kačka píše. Tak to je super. Jimmy. Maminka je super. A já? Vy taky. Suchý anglický humor. Je zase někdo chytrej. To máš, to jsou chytrý panoušky. Až se divím. To zase Blanko... budu, kdo to napsal, to já budu mu furt netarířím. Ty lidi to chápou. Mně to je suchý anglický humor. To je jenom ty to bereš jako rejpání. No hele, tady to takhle vidíte, krásně nám to probublává. Neviděli. Jak si to představte, hele. Probublává nám to a mělo by to probublávat zase 3/4 hodiny určitě. Ale to je zase podle jaký máte maso, znáte to? Někdy koupím hovězí, tohle je teda vepřový, ale někdy koupíte u hovězí, je to speciálně. Koupíte hovězí na rajskou, vaříte. A furt vaříte. Hodina a půl, dvě. Prostě není to ono. Někdy koupíte, prostě to je zrovna, jakou měla ta kráva náladu, když ji zabíjeli. Dneska to doženej zřejmě. Dneska to doženu. To není dobrý. A co
co my teďka tak můžeme dělat? Bude dneska ňam-ňam, nevíme, jestli má to už přijde. Ňam-ňam vedle a asi přijde. Ale už mi nekladte. Budete pec mazanec? Budu, příští týden. Molika. Příští týden. To jde fakt jde. Mazanec už si zadělám předtím, než začneme vařit, takže máme tady krásně vykyne. No předtím třeba den, že? No jasně, ale hele, já mazance tak neprožívám jako vánočky, takže to udělám třeba šest, jako udělám to třeba dopoledne, podle toho prostě tak dopoledne zadělám večer a pak tady s váma udělám to jedno těsto s Tomášem, to uděláme a pak vyndám to vykynutý a upečeme to. Takže... No a takovou fintu, jako jsme dělali v Lineckém. No. Ano. Hledám si, ne, jak vás tam dostanou, objevíš. No a tak to uděláme tak, a to bude příští týden. To je příští úterý, přesně ano, tam. 30. To, co včera, ježiš, on není koncert, 29. bude ten online koncert tady u nás doma s Ondrou Hájkem. To vůbec nevím. Ano, a ještě jsem ti zapomněla, co? No, že bude tady, jako jsme dělali vánoční. Mám jako ten? Ne, máš hlídat kluky, protože Tomáš bude streamovat jeden na Facebook a druhý na Instagram, tak to budu muset hlídat, to je jedna věc. A druhá věc, že v pátek jsem slíbila, že odmoderuju. Já jsem myslela, že se přijdu na parádě, to tady si sednu. Ne, to můžeš. Můžeš se na parádě, ale budeš za kamerou. Tady se svýma vnukama, anebo si je můžeš jít dolů. No, tak to si tady radši vážím, přátelé, sednu. No a potom mám, to jsem ti furt zapomněla říct, že 26. dopoledne budu moderovat online Zlatýho Amose. Předávání nejoblíbenějším učitelům. A dělám to moc ráda a budu to dělat ještě jako radši, protože se obávám, až kluci budou do školy. Budeš potřebovat protekci. Že to budu mít jako body plus, protože se bojím. Ale to by musela zpívat furt. Tohle dva chlapci budou chodit do školy. No, ale si pamatuju, jak Aleš Háma skládal pro školku hymnu a... Jaká budou další jídla, na co plánujete na duben? Vím, že bude kuřecí salát. Je tam kuřecí salát, jsou a tam... A ten je teda výborný, to je recept od Hanky Křížkový. Takže z toho možná už někde jako zahlídli. Ale... Pak je tam burger. A máma, dávají se do něj ořechy a máma to nemá ráda. Já nemám ráda, ale já to mám ráda teda moc. No. Co dál? Pak je tam burger. Maková buchta. A ještě něco z nějaký maso. Já si to nepamatuju. Nějaký ne. Ale... A už si dělala ty knedlíky u Zenců? Jo, ty už jsem dělala dávno. Ty jsem dělala dávno. A ty máme nejradši. A takový to, ty brambory s tou mrkví. Jo, to jsem taky dělala. Tak ona už vlastně dělala celý svůj repertoár. A ještě můžu udělat řízek. Tohle umíte každý. A nebo maso v těstíčku. No ale máme rádi. Co s Bobem, vidíš? Budete vařit borš? Maso v těstíčku dělá. Ale Boba... My tomu říkáme máme na Čína. Máme na Čína. Tak. Já jsem dělala, a to si vlastně rozkrojíte na půlku a pak ještě na štek, takže z toho jednoho prsa máte, kuřecího máte určitě tři ty kousky, někdy i čtyři. S Bobem nevíme, zaseklo se to. S Bobem nevíme, není to domluvený zatím ještě. V dubnu to nebude určitě. Ano. Takže jsme jich měli včera 6x4, 24, 8x4, 24, to není. 32 jsme měli řízečku a všechny jsme snědli. A proč jsme potichu? Nevím, že se to bude méně sekat. A 32 řízečku a všechny jsme sežrali. No a jejího bratra, mýho syna, měla 26, to je hnusný, že jo. No, dostala 26 větrníčků. No. Ty byly, ale to už jsem to ukazovala. Takhle mezi náma, krom dvou, jsme snědli úplně všechny. Fuj. Ne, ty byly strašně dobrý. No, ale jako fuj. No, to byla, a to je sranda, já jsem je označovala, jmenuji se Sweet Company a je to, prosím vás, mýho bráchy, kamarádka, ještě z kdysi. A já si pamatuju, jak říkala, že má sen dělat jako, že by chtěla sladký věci, že ráda peče a tak. A tam mám to, jo, nebo to je jedno, vem si klidně utěrku. A tak se jí to jako povedlo, tak to je jako hrozně hezký. Ačkoliv má malý miminko. Malý miminko, no. Holčičku, tak takhle je šikovná. Má teda už cukrášku, prej. No ale to ale bylo, jako to bylo to teda, a bylo to tak dobrý, já nevím, jestli to znáte, že máte jako pocit, že to furt ochutnáváte. A
řešíte tu chuť, takže já jsem si sežrala asi 5. Monika řešila asi u 6 větrníků, jakou ten větrník má chuť. Ne, to bylo jako fascinující, jak to bylo dobrý. Já mám větrníkovou, ale pořád nevěděla. Ne? Ne, tam nebylo taky. Tam bylo, jak říkáte, proč vývar? No, tam protože tam je všechno, jak tam má být. Jako paní Blanka je jako moje maminka, sice ostřejší, ale milující. No, takže já jsem sežrala, ano, 5 nebo 6, bylo se to správná ženská do nepohody seš. Kdo? Já. Maminka. Ale to objem. Kterou prej máš nejradši písničku od Monči? Já myslela dceru, tak dceru má jenom mě, takže nic jiného. A to jsem já. Nezbývá. Moje matka jenom jednu dceru má a to jsem já. Jakou mám? Ty vánoční mám ráda asi všechny. Vůbec. Jen. Takhle. Ano. Vánoční deska Moniky je jediná deska její, je to hrozný říct, kterou si můžu pouštět opravdu i mimo Vánoce a mám jí ráda. A tam všechny písničky mám ráda. A nevadí tě tam, jak tam zpívá. Mama, to bylo poprvé, máma fakt jako pochválila úplně a musím teda říct, že i já mám z toho ten pocit. Jo. Že vlastně člověk něco nahraje, to je jako když něco uvaříte a někomu to dáváte, tak si říkáte, no není to dneska úplně jako... No tak to je to samý s písničkama, něco natočíte, šouknete to do éteru, už si nemůžete nic dělat. A tady já mám fakt pocit, je, že... Ptali jste se mě, ale Monika vám to řekne. Ne, to vlastně, no tak, ale že to cítím stejně. No a co dál? Už to je všecko. Tak jako mám být upřímná ty vánoční, mám, proto mám nejradši ty vánoční koncerty, které teda bohužel teďka nebyly tak jako, že toto úplně... A ty jiný písničky nemáš ráda? No mám a teď si nemůžu vzpomenout. Já mám ráda, jak zpíváš, jak to zpívala paní Vyznání. Vombitová. Tak to je teda, to se mi líbí a můžu říct, že je to pro mě srovnatelný. Myslím, že Moňa bude jednou jako maminka. Je to slyšet. Toho se bojím. Co třeba? Ale nevnucuj mi to. Ne, já ti když si nemůžeš vzpomenout. Kterou písničku? Už jsem řekla celou desku a ještě jednu písničku. To si to myslím, je, že ne. Vlastně zpěvačku. Až. No. Proč je Monča dneska taková smutná? Je to tím, že je ta maminka? Ne, já jsem dá ze sebe, protože ona je naštvaná furt, ona se na sebe ráno podívá a nemůžu říct, co řekla, jak vypadá, ale má trošku pravdu. Takže na mě je hrozně vadí ta barva vlasů. No. A teď na ní koukáš z vrchu, viď, furt. Ale přitom je to moje přirozená barva a mě vždycky bavilo, jak víte diskuze pod článkem, proč se ta kráva barví. Protože mi to sluší, protože prostě já v tomhle nemůžu chodit, protože se vadím, protože mi to nelíbí, mně se nelíbí ta tmavá barva. No já jsem ti to říkala, nedávej si to barvy. Jsem si na to dala přeliv. No a když jsi tam měla předtím ten chemlon, tak ten přeliv se tam zažere, takže ho nesmeješ. No, tak to máš trošku. No tak prostě... Všichni stejně vylezou a chemlon se obarví. A to jsem obarví. Taky zjistila, to jsem předtím vůbec nevěděla, že mám někde nějaký šediny a tady v té tmavý to úplně vylezlo. No nic, no, tak to, ale hlavně si vemte, že já tady dneska nejsem za tu Moňu, já jsem tady za dceru, takže já držím hubu a krom, poslouchám tady meine Mutti mit uns, jak říká pan Fenzel a... To není vůbec. A tak, takže nejsem smutná. Jo, pan Přenosil by měl mít také trochu více ústy k Moničce. No, jako my oba blani, prej. Málo si vážíme. Tak si ji vezmu, teda A teď já se, co vole ty mami děláš, jako kdyby byla nějaká tohleto. Co mluv konkrétně, že jsi politici, něco jeden na druhým kritizuje, neříte konkrétně co. No tak co ty děláš, jako kdyby nějaká čůza, jako te, no, to byste prosím zažili, vás, to byste viděli. Prosím vás, mohli byste jenom říct, že to opravdu takhle není? Oni ty lidi si myslejí, že se hrozně hádáte, že se no nemáte vůbec, rádi, že to je jako, tady jako by nejradši, aby jsme se úplně rozešli, vypli to, jako jak ti všichni ubližujeme. Já jsem zvyklá, ale to je jako normálně, já taky nemám větši. Ale tak mi teda jako řekni, když jim to tady říká, to byste viděli, jaká je. No jaká teda jsem? To mi teda řekni. Mava vlasa. Já jsem nesnášenlivá. Mami, to, že mě štveš, ty ještě neznamená, že jsem nesnášenlivá k lidem. Tak je nesná. Ne, pozor k lidem, ne. Kdokoliv přijde, bude pomáhat všecko. A já, když chudák něco potřebuju, třeba igelitku, tak mi ji nedá. Takže ti huba neupadne, matko. To snad není pravda. Někdo, už jsme zpátky. Naštěstí jste byli ušetřený velký hádky. Normálně už se perou. Ale je teda pravda, že normálně. Ale máme na kamarádka, která neměla děti. K nám přišla, když mi bylo kolik, tak. To jsme jeli bomby. A ona k nám přišla
A my jsme se, ale jsme se fakt jako pohádali. Tady se neháráme. Ale málo, to bylo taky jako běžný. To je jako u nás. A ne, ona mi pak volala. Proč to takhle ty maminky mají? Nevím, a volala mámě. Až budete maminka, budete to mít, nebo... To je ale krásné hašteření. Ano. Jenom chci říct, že ona pak mámě volala. Co s tím bude dělat? Že spolu už nemůžeme nikdy promluvit. Že dneska je tady taky k náma Karel. Minule jsem mám ho zpívala. A dneska ho máme na skleničkách. Ty jsem dostala od Máry Liberta kdysi. A tak si jako chráním, protože se bojím, aby se mi Karel nerozbil. Nevím, kde bych je sehnala. Mohli byste, holky, projít spolu relaci v televizi. No to jo, to by bylo pěkný. My bychom mohli být reality show. A Míša píše, ještě, že nebydlím s rodiči v jednom domě, tak tohle bych nedala. Já taky to nemůžu dávat. Proč se furt litujou ty děti? Proč se nelitujou někdy ty rodiče? Já si hezky zalezu domů, třeba dneska ráno. Jo? Včera jsem měla ty narozeniny, fakt to bylo hezký, měla jsem radost, že jsme se tam nepohádali, jsme se, všechno jsme snědli. Nepohádali, protože já jsem včas odešla. Monika včas odešla. Škopkovic hadr. Jo, a bylo to hrozně příjemný. Ráno jsem si říkala, Monika, jestli přijdu na kafe, pozor, jo, mě zvala na kafe, ne, že bych se sem hned já prdelila. Takže doma a já jí napsala, nemůžu na jednu zvonek. A kdo přišel? Táda. Ne, táda. Jsi seknutá, teď můžeš. Můžeš. A já to asi přepnu na data, no tak se nám při nejhorším rozpadne obraz. Ne. Au. Nevím, co s tím je. Táta kouká na to. Tak to asi nedopovím. Povídej. Měl na zádech batoh a s tím, jak on teda nemluví, tak my se ho ptáme, že jo? Už ho uklízí, takhle se tady chlapče uklízí. Pozvat technika na Wi-Fi. To, jestli prostě takhle. Ano. Já bych vás chtěla až to dojmout. Nebo to vypne. Já bych vám chtěla poprosit, jestli máte někoho, kdo tomu rozumí a je seriózní. A tady je to jedno, my máme starý kabely, máme jako starý kabely sem do baráku. Tak já jsem taky stará, vydržím, tak ten kabel taky něco musí vydržet. A tady ten kabel už nevydrží. No tak právě, se ty, tak nám aspoň někdo poradí. Poradí ti a mě kopeš. To ti řekl tvůj bratr, protože je línej to tady předělávat. Takže jako nejjednodušší je říct, že je blbej kabel. No já nevím, ten kabel je tady 16 let. Ne, kabel. Za 16 let je starý kabel. Máme tak... připojení, že my máme nějaký připojení. No, nerozumím jako... tomu, oni jsou tady všichni chytrý, ale já nic s tím nikdo nedělá. Brácha říkal. No, to je taky chytrý. Až Bindia, tvůj no, tak ten je taky chytrý. Že máme špatný kabel, jsem dokopaný do baráku, že to byly ještě v těžký době byly nějaký, lety. No a teď, že to je mnohem rychlejší a všechno, a kdyby nám vykopali ty kabely, dali nám je. Když nám rozbourají půl baráku. Když nám rozbourají půl baráku, tak to prý bude. No, tak prosím vás. Prý to ruší Wi-Fi paní Blanky. Od tebe ze spoda. Ne, to máme teď novou teprve, my jsme si tam dračky, já to vypnu, dám to na ty. Jestli prý můžeš zopakovat to ranní kafe, že nebylo slyšet, jak jsme se... Ona to ani nedopověděla. Jo. Vy jste vyskočili do řeči, že jo? No samozřejmě. No jinej. Prostě ranní kafe mi zavolala a přijdu na ranní kafe. Já jsem řekla, že ne, že přijdu až po 9, že bych chtěla mít taky ráno po těch svých oslavách. Za 10 minut na to přišel její mladší syn, který takhle malinký, na zádech batoh, zbalený, odcházel z domova. Takže ten má rekord. Monika první odcházela z domova, když jí bylo 6. Velký starší syn odcházel z domova, když mu byly 4. To si zbalil i fotbalistické věci, všechno, jako odcházel na pořád. Monika chodila do dětského domova, protože tam se mají děti líp, protože mají hračky a nemusí nic dělat. A pak, když už zpívala v dětském domově jednou, byla tam na nějaký návštěvě, nějaký takový ty nadační věci, tam nakoupila všechno, přišla domů a řekla, máme nějaké dítě, se musíme vzít z toho dětského domova, protože chudáci jsou tam sami opuštěný. Já říkám, když si tam před, a jen tenkrát asi 12 lety prchala, že tam je toto správný a teď chudáka nebohýho z krásného prostředí vezmeš k nám. To by byl pro něj strašný šok. Ne, nicméně, nebudem si z toho dělat legraci. Ale tak ne, tenhle ten nejmladší útek, teďka, dneska, ve dvou letech, asi 4 měsících, šel k nám s batohem. Ne, ale on mi nebyl uročený, myslel, že nic nestalo. Ne, on se vzal batoh a šel. A on nám řekl, ale on to chtěl ze zhora. No jasně, on tam má všechny věci. Martinina. To potřeboval, na fotbal tam měl věci. Martinina, dcera 7letá, odchází každý den prý z domova. To je správný, Monika takhle chodila furt. Ale já jsem jí odešla, jako reálně. Bude paní Blanka doručovat ty zástěry pro nás? Ráda bych ji pozvala na segedin
na Moravu, jestli prejdu, když je na Moravu. Ale na Moravu to je blbý teda. Ale ne, dojde, po Moravu bude, ale než ty zástěry budou, dojde. Máma se vydá. Dáme jí Jihlavu, no, Humpolec, dáme, Brno. Dáme jí, a už budou udeřený hotel. A víte co, ráda, a to je dobrý, pendleři můžou a ráda dojdu. Aspoň ona uvidí, jak je to, když má svý dva syny od rána do večera, od večera do rána. A, hele, co pak já ho tam poslala, on si bude šel ne, sám. Ale to předtím tam, hele, a to Tadeáš ke mně tuhle přišel. A říká, babi, můžu u tebe bydlet? A já říkám, pro boha, proč? Jdi nahoru. A on, ne, tam se furt jenom prve, protože u mě je klidná dva. Tak řekne, tam se furt jenom prve. A ty si říká, babička, jedna mě sranda, že babička, máma vždycky říkala, že jí mamka je jeden rejpavá, že ti vždycky řekla, potkala tam, ta vypadala pěkně. A to já ti neříkám. Naše máma, tohle teda ne, no, ale je pravda. Že na mě babička byla taky úžasná, takže já věřím, že babička mým dětem seš geniál. I matka seš dobrá. Někdy ne, ne, je to ne, jako... Je to moc, ale ty seš taky moc. Kuba Adámek píše, že měl dokonce připravený seznam věcí, který si vezme na odchod, když bude odcházet z domova. Správně, to seznam. Monika se taky takhle zbalila. Když se zbalila prvně, vzala si mončičáka, vzala si bombony. Jo, co to jíme prej? To je jo, jídlo po dětech. To tady takhle a my máme. Chleba ze šunk, ale výborný chleba. Teda to je ten dobrý. To je ten dobrý. To je chleba s máslem a se šunkou. S bylovým měli... máslem. Ano. Opět dneska... musím opakovat. Bylový máslo je fakt dobrý. Měli dneska studenou večeři, ale to je snad o druhém životě. Se můžu dnes počurat smíchy u toho vaření. Oli, píše, Oli. Oli Procházka. Jo, jo. Ne, ty neznáš. Ty neznáš. Tak vážení přátelé, máme ještě do finále, než tam dáme zelí 26 minut. Nevím teda, co to jo, a to se dělat. Právě ptali diváci, jak poznáme, kdy tam přijde to zelí vetknout. Hele, já to chutnám, že jo, to je ano. Nejlepší. Ale a jak to musí to... chutnat, aby jsme mohli přidat zelí? Jak bude chutnat, ne, jak bude to maso měkký. Když bude takový už, jako že byste ho třeba mohli jíst, tak tam pak dejte to zelí. Zelí se tam pak tak vaří ještě 20 minut. Takže těsně předtím, než si myslím, že za 20 minut bude hotový maso, dávám zelí. Ne, když si myslím. Když je al dente. A dva, no tak. Když je prostě už dobrý, nerozpadá se. 45 minut přibližně. 45 minut vařím to maso. Nebo super, a pak tam vetknu pak zelí. Pak tam dám zelí. A pozor, zelí... Blanka ho dělá jinak. To zelí... Ne, tady ne. Tady jo, říkala, pokrájí, vycedí no. A tak. Vycedím, no. Jo, tak. No tak než to řekneš, tak já si... No tak žádný takový, no ne, my ne, si tady budeme s Blankou to, povídat. Ne, tak ho, takže takhle, tak to teďka můžeme říkat, abyste to věděli, co budu dělat s tím zelím. Tady si prostě takhle mi tady bublá to maso. Když vařím i knedlíky, tak mezi tím si právě dělám knedlíky. Ano? Jo. Tak. Tady jenom Monče čtec tady píšou, že to vypadá, když vaří se svojí mámou. Jaký zelí? Kysaný? Oplachujete ano. Ho? Oplachuješ ho, Blani? Ne, já ho jenom vymačkám. Vymačkat. Tak děvčata, ty pusy vám jedou. No, to je pravda. Já ho vymačkám, pokrájím. Blani taky kouří, ne? Moje máma nekouří. Nikdy nesnáším Ježiši Maria, to. Nesnáším lidi, co kouří. Přijde mi to, já nemám ráda závislost na čemkoliv. Jo, a na kouření to mi přijde úplně trafný. A až se vrátím, a to tak vám povím. A smrdí. Přesně. Až se vrátím, tak vám povím, celý, když jsem před mámou začala kouřit. To bylo jako dosti. Celý postup zopakujeme na konci, nebojte se. Určitě. Jo, hele. A pozor, Martina si dává pod vařečku talířek, aby jsme to nedávali. Já taky, no. Ale tohle je cizí kuchyně, vy, takže co? Na návštěvě, to je jedno. Já si dávám taky a já to hlavně, tady ten nejsme v mý kuchyni. Já nevím, jako jestli vám se dobře vaří v cizí kuchyni, ale já vám... Chápeš to, že ty lidi říkají, že chápou, že jde Monča kouřit? Jaký, že dostává od nás kouř, chápeš to? To budou samý kuřáci. Madam, a já se vylepším. Já tady teda najdu, jenže víte co, ona tady nemá ani talířek. Tak tady... Tady Lucka píše, že manžel se k jedinu říká znásilněný zelí. Já tam mám zase dost masa, tak bych možná řekla, že to je... Andrea... Ale až víte ještě to finále. Protože já tam dávám i cukr, jo. To se taky někdo ptal. To já dávám, no. Já totiž dávám cukr. To nejde. Já totiž dávám cukr, což asi většina. Do rajský dávám cukr, do koprovky dávám. A dáváš do rajský perník? Strouháš nebo ne? No, hele. Jsme dělali rajskou máminu. Já vím, ale neuložili jsme ji. Neuložili.
No, tak si to nepamatuju. To jste dělali beze mě, ale... No, to jsme, to z nás naučila, my jsme to neul... Ne, to jsme... No, ne, no. Ne, to jsem byla v nemocnici na operaci. Byla na operaci. Andrea byla dneska v Bile a formu za body nesehnala, nicméně info, akce je prodloužena do 14. Andreo, vy jste chytrá, ano. Něco se řve. Je to tak, že byla... Řekni, byla bonus karta za body. Sekli jsme se. Samolepky můžete sbírat až do 6. dubna, vyzvedávat si nože anebo zapíkací místy do 13. dubna. Jestli slyšíte něco řvát, tak je to... Tak to řve malej. Nadává Matoušovi. A to říká Tádo. Ale mluví, jo. Ale jako říká... Ale mluví. A kmín? Do Segedínu. Já no, on je, on je kmín, zelíčku. Je v tom zelí trochu. Mm-hmm. A u nás jako kmín, když mám drcenej, třeba dám, ale tady je v zelí. Cože? Že má drcenej. Dala jsi tu kávu ráno, se tady diváci ptají, jak přišel ten Matouš, jestli jsi si dopil. Ne, já jsem si pak... Co to? Jo, dala, když jsem rozbila hrnek. Chtěla to zapřít. Ne, teď jsem si, že dneska tady bylo plno událostí, taky jsem byla včera unavená, že jo, takže ráno ještě si všechno nepamatuju. Ale dala jsem si, ale až když jsem pak jí vrátila, ne, on pak ten syn její tam přišel, všechno zvizitíroval, rozházel hračky, teda hrál si, jo. Pak jsme tam skládali vláček a všechno a pak se najednou zbalil, on to tak má, sebral se a odešel, takže on je takový putovní chlapec. Putovní, tady 6letý chlapec. Bos obešel. Rozkřížná, musí mít čistý a Tádo taky. Nový, Lindej. No. Jakou pijete kávu, Blanko? Tady z tohohle. Tady tam má vyskládat. Takže tyhle, Nespresso, tyhle já kapsle. Já mám teda jinou, já mám Lavazzo a Monika má tohle. Jo, ale kapsle. Kapsle. Jo. Kdyby tě viděl Ondra Hájek. To moje je lepší. A co je, a co no proč? Tak ty on si praží doma kafe, že jo. To je dobrý. Ale jíte vážení přátel, na to já fakt nemám čas, ale ani asi trpělivost. Ale ani ti to nechutná, já taky ty kyselý kafe. Jak mám vědět, že mi to nechutná, když jsem to v životě nepila? Alice píše, no, že zbyly jsou super, dneska jsem se konečně fikla. Tak Monča už je naštěstí trochu stupila. Vypněte tu vodu. Jihla Blanka, jestli prý nepiješ Jihla Blanku. Jo, Blanka, hele, nepiju. Dokonce jsem od jednoho svého kamaráda letitého dostala, říkáte Blanka, dostala jsem tričko a trvali na tom, že to budu na společné dovolené nosit. Blanka není žádný tunel. To mě přišlo vtipný. Moňa slyší vše, ano, Moňa slyší vše. Jasně, já odevřený dveře. Kdy? Zavřela, takže... Kdy bude konečně ta páteční drink party? A začnu to se pít a já piju tady s váma celý. Prej bys měla pozvat... A ty jsi dělala páteční drink party? No já jsem chtěla. Ale že bys prej měla vzít i mamku, že vypadá, že by se k tomu hodila, pokud pije víno. No to pije... Ale ona mě tam nechce. Já tam nechci. Co pak si berete mámu na to, na mejdan, že jo? A já jo. Ale my tak to tady máme, když někde je mejdan, ona vždycky... To, to říkáš, že ty to máš. Ježiši, baba už jde. Ne, baba, já říkám Blanka, ty, nebo, Blanka, ty neslyšíš, nebo co? Ne, ne, baba. Máma slyší jenom to, co slyšet chce. Mňam se jdou koupat? Ano. Už se koukou. Já jsem viděl nový spoty Billy, který teprve půjdou do televize a normálně tam je slyšet mňam. Ale asi to s Matoušem nemá nic společného. Ale ten Matěj, co je točil, jak mi ukazoval ale nějakou... Ale on je bezvadný, s tím ňam. To teda mu jde tak krásně. A je tam teda je tam v té reklamě je avokádový toast, takže to pak musíme upéct, uvařit někdy, udělat. Já to bys mohla, no, tak to vidíte. Dneska nebyl ještě dotaz na zástěru, byl. Budou zástěry, už pracujeme. Už řešíme. Potisk. Tak já můžu ukázat zástěru. Ano, vlastně zástěru už máme asi, zřejmě. Zástěru máme a teď řešíme potisk. Ty máš zástěru? Jo. Otázka pro Blanku. Kdy jste byla nejvíce opilá? Aneta Nýdrlová se píše, ptá. Jako, když jsem byla prvně hodně opilá, si pamatuju, to mi bylo necelých 15. Bydleli jsme s rodičima v Benešově v činžovním domě, kde nás bylo 6 partají ve vchodu celom, takže to byly 3 patra po těch dvou. No a tenkrát to bylo tak, že jako rodiče se sešli, z těch 6 se sešlo u našich a nás těch dětí šlo asi třeba, já byla jediná jedináček, tam byly třeba 3 nebo 4 děti, jsme byli nahoře v
se jmenovali Jedličkovi. A každá ta maminka nám tam dala něco jako na přilepšenou. A to byly čuča, to bylo jakože domácí bezinkový víno, domácí griotka, domácí vaječňák. A to jsme všechno vypili. No tak to vám muselo být zvlášť. A to si pamatuju, že jsem potom jako byla doma, můj taťka mě držel nad záchodovou mísou a největší drbna, která jako pan byla... inženýr ví. Ano, pan inženýr Oldřich Výpusta. Pan inženýr podplukovník ve výslužbě mě držel nad touto... Toaletní. A já jsem tam zvracela. No a já jsem měla v té době 2,5letou ségru, že jo, tak ta tam běhala úplně vykulená, co ta hodná blanička tam vlastně dělá. A největší drbna z vedlejšího vchodu na ten nový rok si k mamce přišla něco půjčit, jakože. Nebudu říkat jméno, ona ještě žije a ta rodina tam bydlí, takže budu mlčet. Ale byla strašně jako fakt drbna, šílená. Tak se tam přišla a říká, a co ta vaše blanička, ona je nemocná, chudinka. Přitom všichni věděli, že jo, že jsem se ožrala, že to tam šlo. No tak to bylo prvně. A to je nezapomenutelný. Pak jsem nemohla ani rumový pralinky. Ale po rumu se svopila, nebo měla z pocit? Ne, ne, to mě vadil už vůbec jenom ten alkohol, jako strašný to byl. No a pak nevím. No a já jsem se opila poprvý. No, ty hlavně to cigáro pak dlužíš. To si vzpomněla, to si si spletla půlnoci. No to bylo hrozně. To vypráví, jaká já jsem byla tolerantní maminka. Ne, já a to mě bylo 37, když jí bylo 17. Ano, mě bylo 17 a čtvrt. A spala jsem u mojí kamarádky Marcely Pštrosové. Prvně šla na Silvestra. Kouři mi. Frau Pštros. Frau Pštros jsem tam byla a byla tam ještě Ivo, Štecha, Míra Vašina. No prostě spolužáci z hotelovky. A byla to jako strašná sranda. A my jsme, protože já už jsem zpívala v té době, tak jsem měla nějaký peníze, Marcela měla nějaký peníze a byli jsme v Českém Brodě na nějaký diskotéce. Kde jsme jako, když ty lidi neměli na vstup a chtěli dovnitř, tak my jsme jim to zaplatili s Marcelou, protože jsme byli jako velikářský a oni pili, já jsem do té doby nepila alkohol, takže mi bylo jedno, co se bude pít a oni řekli, že budeme pít becherovku. Tak jsem pila becherovku s tonikem, myslím, že jsem vypila celou tu lahev velkou a musím říct, že od té doby už jsem becherovku nikdy v životě nepila a ještě musím teď, kdybych si k ní čuchla, tak mi není dobře. Bylo to strašný. Zvracela jsem 5 dní. A mámě jsem, já jsem slíbila, že o půlnoci zavolám, tak jsem zavolala druhý den ve 12 v poledne. Jsi spletla půlnoc s polednem. Mě bylo strašně. Jsem to byla myslela, že zemřu. Ano, a pak jsme 5. ledna jsme odlítali tenkrát na první společnou, to byla velká chyba, dovolenou jsme jeli na Kanáry. Jsme letěli, partali. A tam by ještě bylo špatně. Ona seděla celou dobu v tom letadle, koukala na mě, jako kdyby mohla vraždit, měla na zádech i v tom letadle, měla bakůžek, naštvaná neskutečně, že s náma musí, že je jí špatně a tenkrát tam s náma kdysi teda letěl na tu dovolenou i Michal David, jak umí vykládat ty karty, tak jí tam vykládal karty, protože jsme se nudili a vykládal jí tam to, že vlastně by mě úplně nenáviděla, že oba jsem hnusná nejhorší matka na celém světě a on jí tam řekl, že vlastně se mnou bude do 24 let asi bydlet. No to jsem myslela, že to byla ve smrti, že odejdu z toho letadla. To chtěla vystoupit z letadla. A my jsme přistáli, ubytovali nás, my jsme měli apartmán, tak ona tam seděla furt s tím batohem a začala řvát, že jestli si myslíme, že ona bude bydlet v kuchyni, takže teda nebude. Okamžitě, ať to zařídíme, nebo že chce zpátky z těch Kanárů v té době. No, takže jsme opravdu... To ještě musím říct, tam byl hrozně sympatický průvodce, ano. Ale už nám přišel krasom. Je, ale hlavně Táro, my jsme rozdělali to, co chtěl ochutnat. Máme nějaký otázky. Hele, tohle. Nevím, máme otázky. Já jsem to chtěla dopovědět a nebudu to říkat, jo? Ale ty lidi. Jak si chtěla se dát přestěhovat. Ano, a on nás to zařídil. A on to ale přestěhoval jí do jiného patra a ona zase začala ječet, že nechce být v tomhle patře, že chce být v tom patře, kde jsou všichni, jako ta celá parta. Bylo to bezvadný. A chodila sama, my jsme šli k moři, ona šla jinam. A jednou tam i přes ten příboj slyšíme řev. Až tá do domů jí maminka s babičkou, budeš moc mluvit ty. Budou otázky, připravte si otázky na tábu. Byly trapný, byly mě opravdu přišli, jako jsou trapný. A já jsem a starý byl nám si. A já jsem si chodila opravdu nějaký kameny, jako opravdu kameny. No a on byl nějaký, no, a my jsme to zrovna na těch Kanárech bylo, že jo, ten černý písek. A prostě já jsem se opalovala, měla jsem toho Walkmana, ty sluchátka a
prostě jsem chtěla být úplně černočerná, no a teď si představte, že mi to, ono to bylo vysoko nad tím mořem, že tam byly všude černý kraby. No, já jsem stala úplně historický. Což u moře bývá, že? No, ale já jsem měla úplně historický záchvat. Ta je zvala víc než ten Příboj. Mysleli, že tam někdo úplně rdousí, že co se děje. A běžela, pak teda byla zhnusená, byla s náma asi dva dny ještě na tom místě. No, tady tak. Plno lidí s váma soucítí kvůli becherovkám a podobně. Někdo říká, zlatá becherovka, já to mám z rumu a to je peklo pít s vánoční cukroví. Tomu věřím. Protože chudák. To můžeš ty, Tádo, já jsem pro tebe. Pro tebe. To tady pro tebe. Tak takhle bude vypadat zástěra. Mně přijde, že je překrásná, je z krásného materiálu. Materiál. Jo, Táda má teď ještě otázky. Bude jenom, mít. Že je z krásného materiálu, nebude se srážet, nebude pouštět a to mě na to baví. Nebude sací, bude mycí. Ne, je skvělá. A ještě tady bude něco napsaného. A tady bude něco napsaného a to musíme řešíme. Dořešit. A až to dořešíme. A nebojte se, historky s kouřením držíme, ale ještě Táda otázky. Počkej, Táda, jestli mají lidi na tebe otázky, tak tady buď. Tak můžeš. Jak to jde pastrňákovi teďkon aktuálně? Máš na letní žádnou zápasu neviděl ještě? No, protože oni hrajou v roci. Jo. Ještě noci. A už mi spíme. Bacha, má to už jde do špajzu. Otázka na Tádu, jakou máš nejradši? Který se máš nejradši? To asi teď, protože... Hele. Moni obdivoval, že to takhle dáváte. Proč obdivoval Moni? Protože jste prostě na mě tak... Co brácha hraje s tebou? Hokej, Tádo? Nehraje, jo? A ještě tady byla jedna oslava. Otázka na tebe, prosím tě. Těší se na Šumavu na chaloupku, jestli pojedete? Na Šumavu nepojedeme. Pojedeme se mnou, jestli nám to pan Krásný půjčí, tak jdeme. Ale pojedeme na naši chalupu. No, tam nemůžeme ještě. Co jsi dneska dělal? Ty máš plnou pusu, viď? Začali závidět. To je chalupka z týčka. Nebyl jsem vůbec venku. Nebyl jsi vůbec venku dneska, jo? Dneska ne, no. Byl v garáži, měl otevřený okno. Dveře. A prosím tě, kdo doma nejvíc křičí, Tádo? My. My, jo. Jako jo. Ty a brácha? Ty a Matou. Ty a Matou. To je super. A kde je lepší, mamka nebo babička? A koukej mi dát ještě jeden ten. To se neříká. Bobě je fajn. Pak nemusíš. Babička. A chybějí ti kamarádi ze školky? Jo. Jasně, že jo. Tak my děkujeme Táda může za taťkou. Mhm. Tak nastánou. Nastánou. Jami. Tak a mamka už králí zemí. Ne, já jsem si tady takhle byla hezky no, jako hnida. Tak si tady hnido teďka nakrájí. Halejte, i když ještě 10 minut chybí, to maso bylo asi úžasné. To znamená, že otevřeme sklenici se zelím a vymačkáme, já zkusím dojít za tebou. Ano, a vymačkáme to zelí. Vylejete. Vyleju do dřezu. A vymačkáte. Do toho a vymačkám. Aby já to nebyla... pokrájím. Aby to nebylo tolik kyselý, my to totiž takhle nemáme rádi, jako jo, třeba to má někdo rád, že je to hodí, tam to už tam je šoupnout. Ale to je váš segedín, takže ho děláte jako ano, vy. Ano, každý dělá jinak, jak jsem říkala. Aby ho krájíte, aby bylo jako... A mě chutná jako nejvíc, já jsem nikdy lepší segedín, nikde nejedla. Dělala, já a já si ho jako ráda dávám i v restauracích, ale nikdy, já vždycky mě to zklame. Tak to má po tobě. No, my to totiž krájíme proto, až co máme kluky, protože on vždycky... jako, že se jim to líbí, když je to menší. Chci zástěru, moc pěkná zástěra, zástěra je krásná, chci zástěru, bude krásná. Jiná barva, zatím... Ne, bude červená. Já mám ráda červenou, myslím, že do kuchyně je hezká. Přemýšleli jsme nad černou, že jo, kterou mám taky ráda, ale vzhledem k tomu, že já mám v kuchyni červený doplňky, tak mi přišlo, že červená je hezká. A vy si ho pořídit budeme... taky červenou. A budeme tunit ten... Zelená. No, kvůli doplňkům, jo. Kvůli zase mě by se líbila zelená. Tak vidíte to, co člověk to názor. A protože to je stejně tak, jako tohle je tvůj segment, tak to je moje zástěra. Doufejme, že vás... Kterou já teda budu distribuovat. To je jedno, co budeš mít v tom baťušku od Diora. Ne, má od Vitona. Od Vitona, aha. Já s vážím přátelé, já jsem včera dostala od rodiny
jsem chtěla nějaký batoh. Chtěla jsem hezkej, ale netušila jsem, že mi teda rodina se složí na takovouhle nádheru. Hmm. Asi ho zase nebudu nosit. Jo, jasně, aby si ho nezničila. Abych si ho nezničila. Já jsem právě mámě koupila kdysi kabelku u Diora, máma ji nenosí, aby ji nezničila. No, já mám v ní i ten papír ještě, mám ji v tom obalu a měla jsem ji asi třikrát. A jednou Monika. Hele, ta vydrží hodně. Tak a teď jsme tam... Kluci můžou takhle pozdě večer ještě sladký. Jo. Co vám na to mám říct? V kolik chodí kluci spát? Když jsou s babičkou v 8. A teď mluv dál. Když jsou s babičkou, tak v 8 a s náma chodí třeba si lehnout 8:30 a stejně usnou v 9:30. Jím usnou v 9:30, mně ne. Je jedno, jak si má tam dlouho jste, vždycky usnou pozdějiš a... Protože si Monika u toho dívá na telefon. Už nechceš? Už nemůžu. Už nemůžu, tak tady budeš mít ráno ještě, tak. Já tady nechám. Tak vážení přátelé, dali jsme tam tu zelí. Teď to pustím víc, tu plotinku. Někdo říká, že peče v troubě, jakože to nechá horko vzduchu, taky, že to je rychlejší. Taky, je to, je tohle, nějaký... ale to je, já třeba dělám plněný... Plněný papriky dělám v troubě. Jo, jo, jo. Jo, že ty tam jako vlastně dusopečím. A Eva stříhá zelí nůžkama. No. A teď mi na kolik? Hele, dej to tam na 15, ale to už tam dáme i smetanu. S cukrem a s moukou. Jo? Teďka třeba po 7 minutách. Ne, teď jsem to nechala, aby se to hodně vypařilo. Zase mi to... Promiň, jo. Takže teď tak. Blanka řekne, co bude dělat. Teď jsem tam dala nakrájené zelí. Tam. Už jsi tam. Už jsem tam, já vždycky nevím, kdy vypadnu. Hele, teď jsem tam dala to nakrájené zelí. Zesílila jsem plamen. Ano. Teď už to bublá zase, vy to nemůžete vidět, protože bychom zase vypadli. Tak to zase stlumím. Dala jsem si tady na 15 minut, ale třeba po 5 minutách, až se to zelí opravdu všude prohře, až to nebude bublat jenom na jedné straně, tak až se to opravdu jako začne celý vařit, tak teďka Monika najde tu svou krásu, jestli už máš. Zašleháme šlehačku a zase dávám tam 3. Krásu. No jako no šlehajdu, jo šle. Ne, ten, asi víš met... co, metlu s tím. Tam to budeš takhle metlit, jo. Jo, jak to bych to dělala s tou, když tam dám louku, jsi blázen? Takže budete zahušťovat. Nebojte se, prosím vás, příběh s první cigaretou před maminkou stále držím, řekneme. Ano, jo, máme já, čas, já, ještě já, budeme zavařovat, takže ano. Ještě prosím vás, teď no, se soustřeďte na vaření. Já už bych tam, totiž tam bude i ten cukr, aby se to trošku rosto. Dej sem nějakou tu mističku, do toho nalej, tak si to budeš takhle dělat. Já si to vždycky metlu, nedělám, já to dělám jako že elektrickou. Nebudu si špinit svoje nádobí, ať špiní. No to je debilově. Ty nemáš takový ten ouskej, vyšší? No. To je dneska reality show, to je super zábava. No, já vám jenom chci říct, že já jsem začala právě, jak jsem mluvila o tom Silvestru s Marcelou Prostovou, tak jsem začala s nima tam kouřit. Ty jsi začala kouřit, když jsi byla v Týně, v tom Chorvatsku, v tom Německu. Ale poprvé, no a to bylo pak v létě. Tak to jsem se dozvěděla teďka pro mě. Ale tam jsem poprvé kouřila, pak jsem nekouřila, teď jsem blila a bylo mi strašně. Několik dní. A tam jsem poprvé kouřila a kolik teď mám dát těch? Nevím, přiměřeně, dej to tam, uvidíme. No, tak to jsme odpověděli. Ještě vám chci říct jednu věc. Takže třikrát smetana, zakysanka. Ne, smetana šlehání. A něco vám chci říct. Pozor, i když vám přijde, že máme ten se... Máme ano. I když vám přijde, že ten segedý nějak je třeba víc hustej, ono to zelí, tu mouku zase třeba i do druhého dne trošku rozpustí. Ono jako pořád tu šťávu, když jsem to vymačkala, pouští. A ještě segedý nějak správně se má jíst až druhý den. Takže v rámci evropských těch, jak se vždycky to jídlo má vyhodit všechno do druhého dne, nenechávat nic. Nedělají českou kuchyni, svíčková, takhle jakákoliv omáčka, to všechny kuchařky, ale vlastně všichni lidi vědí, že omáčka se má vymožit. Kolik mám dát toho? Hele, takže děláme to tak, že vy vlastně děláte jako takovou, jako... Co? Tři? Jako zahušťujete to. Ano. Taková jížka, ale ze smetany. Ano. Ne, jížka je jížka. Jížku děláš na no. Pánvi. Ale tohle... To je zahuštění. No, zahuštujete, ale ne jížkou, ale smetanou. Dvě určitě, to můžeš když tak přidat. Takže, kolik bylo mouky? Tři malý byly
3 šlehačky smetany na šlehání. 3 lžíce mouky hladké. A 2, určitě 2 lžičky moučkového cukru. Ten cukr tam můžete dát i potom. Jo, pak dochutit. Ano. My stejně, prosím vás, na konci všechno zopakujeme. Není přesně babička tak. Učitelka? Jo, bejvala. A co jako? Ty byste dostal 5. To vidím. Úplně to vidím. Po slovensky je to zátrepka. To, co teď zátrepka. Zátrepka, hej. to, co robíte. No, ale kolik jsem... maminka měří? Oproti Monče mi přijde nějaká malá. Vždyť jsem vám říkám... 156 a myslím, že se smrskla. Teď jsem se určitě smrskla, tak budu mít tak 150. Ale máš ještě ty... A to mám ještě... Sundej si ty boty. Ne, dej mi pokoj. Mami, sundej si ty boty. Nebudu si nic sundat. Sundej ty boty, jak to vidí. Základka, promiňte, neříká zátrepka, ale základka. Ale takhle jako. Jsem já. Takhle to je moje máma. Jsi si jak Bolek polívka. S kýmkoliv. No, jo, s tou babičkou. Babičku, tak. S tetou. Vždyť jsem vám to ale říkala, že do pasu jsme stejný a pak jsem se srazila. Holky, nemáte se hádat, že to není vůbec žádná pohoda. A my se pohoda. Vůbec nehádáme. Třeba vy nás vůbec nechápete. Musí být smetana 30%, nestačí 12%. No, nám ne. Nám. Pak nemáte chodit furt s ledvinkou někde. To říkáš ty, nebo to někdo píše? Já. Já jsem si to byl můj názor. Hele, ale já jsem chtěla říct o tom kouření. No takže jsem pak začala jsem v Německu kouřit, to je jedno, protože jsem byla, bydlela jsem v garáži, ale to jsme se už bavili. No a takhle jsem tajně kouřila, když jsem měla svatý týden na maturitu, tak jsem že ho kouřila na balkóně, taky u svýho pokojíčku, bývali. To a, neměl vlasy. Ano, já jsem zrovna prostě týpala v rumu, to spálilo pleš. A my jsme přijeli a ona týpla a hodila to z toho balkónu svůj oči přímo na to. No a ty jsi to vypla. To nevadí, tam je minut. Já to vím. Dobře. Nejsem blbá. Ano, a no, tak to byla jedna věc a pak jsem típala ty vajgly do kytek mámě. Ona furt nemohla přijít na to, proč jí chcípaj, no, tak chcípala. Ne, neměla jsem mušice. No právě v tomhle tom jsem jedině neměla mušice. Jo, protože když tam klepeš popel, tak nejdou mušice. No já tam je típa. No tak to byl byproduct. No. No nic, ale potom, protože máma byla hezky, to byly scény. Já to chápu, my se takhle s mámou taky povídáme, my se nehádáme. No a takže to byly hrozný scény, že hulím, že to je jako strašný, což je pravda. Jako to nechci, aby to vypadalo, že podporu kouření. Myslím, že to je chyba, že jsem začala, ale no. Co maminka učila? Ne, já jsem byla Já chci dopovědět to kouření. No a pak se stalo, že brácha, jo, že my jsme měli ty rodiny nějaký jako trouble s otcem a pak brácha měl na vysoké škole první ples. Mně bylo 32 a pro mamku to bylo takový jako smutný, že tam jako vlastně jsme sami a že tak. A já se říká, nebo já se o tebe postarám, to jsem měla ještě podpatky. Byla jsem ještě uběrá z podpatkách. No takže jsem jí tam jako přivezla a byli jsme tam s kamarádama, s Verunkou a s Péťou Drelovejma. Péťa už tady bohužel s náma není na světě. No a tak to nemusíš vyšlehávat do šlehačky. Už je to hotový kouřit. Jenom musíš rozpustit tu jenom, aby tam nebyly hrubky. Už mlčím. Tady vidíte to nebo, madam. A já se to vám můžu. No, vám no takže jsme tam takhle jako byli a já jsem chodila furt za roh kouřit. A ten Pejka mi říká, prosím tě, co blbneš, tak přijď, ta mamka je fajn, tak si přední. Prej nepustíme Monču ke slovu. Tak si přední zapál. A já mi to, no hele, tak prostě ten Pejka mě jako vlastně podpořil, že jsme si sedli ke stolečku a opravdu ten rozvod byl jako šílený. A ty jsi si zapálil. A já jsem si zapálil. A máma, přestaň, okamžitě přestaň, jdu domů. A já. A Monika mi na to řekla. Podívej se, já už jsem rozvedená, ty ještě ne. Až se rozvedeš, tak mi pak můžeš radit. Za první a říkám, a když půjdeš domů, tak půjdeš sama. Pak si tady nemá kdo doprovodit. No nakonec jsme šli ještě do baru, do Tetris baru. Nebylo to moc fajn. Jako spolu i s mámou? Jo, s mámou, no jasně. Mm-hmm. No to nás šlo hodně, to jsme šli no ještě kluci. Ten Péťa, ne kluci nešli, ty tam zůstali přece. Péťa a Veru, no a pak byla ale sranda, že jsem se s Péťou do dole bavila a tomu bylo nevím kolik let. A před maminkou nekouřil do té doby. No. Jako radil, jak mám to předestřít, že kouřím. A pak jsme zjistili, že před svojí maminkou nekouřil nikdy. Tak to bylo jako vtipný. A to tady vidíte, jak vždycky vám každý radí. A pak je to jinak. Hele, už to tam mám šoupnout. Lenko, nebojte se, já se stáhnu. Já se snažím jenom to tady trošku dávat dohromady a
Doufám, že vám příště už nebudu tolik vadit. Co? Ale tady, my se tady vyřizujeme společně. Prostě tak to nečije, jestli je někdo nepříjemný. Ne, to není nepříjemné, jenom že tady píše Lenka, že jí dneska nějak vadím. Že jí začínám vadit. No, ale neboj, já už se mě tady ostatní zastali. Hrajte, ono myslím. Je to takový all inclusive, vy to dostáváte bohužel všechno najednou, holky, od nás a pánové, pardon. Ne, ale ježiš, přenoska Maria, nekouří, máš... přenoska ne, nekouří. Ne, to máš nekouří. Zapřísáhla, já jsem jako Blanka. Ne. No, to jsou ty nekuřáci. Ale ne, ale já jako můžu, to já smrdí jsem nikdy strašně. Nekouřila. Já taky ne, právě. Počkej, já si to ochutnám, můžu si to ochutnat? Ochutnej, super. Tomáš, tak já ti jenom chci říct, že já tě miluju a mě nevadí. Já jsem úplně v pohodě, ježiš. Ale já vám něco řeknu, já bych to mám teďkele jako syn. Já už jednu maminku mám. No, podobnou, a ona se dívá. Říkal, podobnou, stejně velikou. A maminku moc zdravíme. Ta no, sedí doma. A já bych chtěla borůvkový knedlíky. No, dělala je nedávno, akorát no, si pro ně musíš dělá, dojet, ale nesmí se. Tak. Je to, že je dělávala, nedávno je vidět, tam dát. Ne, já to napřed musím, prosím vás, rozmíchat. Ona to tam kydne, vůbec to nezamíchá, teď by se z toho stala hrůza. Tak to míchej. A jak to děláš, že to děláš sama? No já to tak nožičky víc nebo není úplně mě to jedno. Při... Správná hospodyňka, pro co? Pro pírko. To ty nemůžeš. Přeskočit. To nážní Berka, přeskočila. Co říká pan Horna na to, že kouříš? No nemá radost, ale kecá, nemá radost, ani kluci nemají radost. To se řekla, nemá radost. Neřvěte, děti vedle chtějí spát, je 8:30, kdyby byli u babičky, už spí. Ani jeden to no to by spali. Tomášovi to nevadí. Ale vadí, jdi se ho zeptat. Ježíš. Jestli je rád, že kouříš. Jestli mu to vadí. Ne, jestli je rád, že kouříš, to vadí. Ano, vadí. Tomáš, a řekni pravdu. Nevadí ti to? Co kecáš? Ty bys byl radši, kdyby nekouřila, ne? No to je něco jiného. Ale byl by rád, kdybys nekouřila. Byl bys radši, kdybych nekouřila? Mě to je jedno, jestli chceš. Má dobrou náladu, nebo kocovině. Teď ti všechno slíbí. Co by mi všechno sliboval? Ze? Smrdí to. Je to pravda, smrdí to. Co smrdí? Je, no promiň, to kouření, jo, hele, a teď se dívejte, jo, a už to... Bude hádka, nebude. Ne, my se nebudeme hádat. Tohle to, prosím vás, to, co vidíte, není hádka. Ne, to byste viděli, takhle, my když se hádáme, tak mlčíme. To je nejhorší. Když my dvě mlčíme, když jsme hodně obě naštvaný, tak se mlčí. A to ticho, by se dalo krávo. Vážení, to je to špatně. A to jsme měli s Monikou asi dvakrát v životě. Jednou asi 2 měsíce. No, začíná slunečná holka, holky, některý jdou na slunečnou už. Je to vás. Hlejte, my máme 6 minut. A to musíme ke konci. To nevadí. My to musíme ke konci celý zopakovat, prosím vás, holky. No ale teď už to jenom probubláme, hele. Z nás knedlík. Jste ve singlitu a ohřejete na takový tý napařovačce. Ukaž, máš někde. Pařáč? Jak tomu říkáte vy? U nás se tomu říká pařáček. Jo, pařáček. No, a tady na to pařáček, dodáte, no, přátelé. Voda pod to rozvaří se, nesmíte ty knedlíky, musí to být tady pod ty nožičky. A to asi všichni vědí. Asi no třeba kačka. Kačka kotalko. Jo, kačko kotalko pro vás. Ta si to dá do toho, do mikrovlnky ne, stejně, to ne, že jo? To není ono. Mikrovlnku ne. Ale může si je dát do mikrovlnky V pytliku. Ale já to nemám ráda. No, a tak to nedělejte. Hele, kupte si tady tohleto. Pařáček. Vemte si kastrůlek. Takhle dejte já tam si tu vodu, aby to se smějete, v tom nebylo. Fakt tomu říkáme pařáček. Někdo napařováček. To... No a já nevím, jak tomu říkají ostatní. Máma tomu říká napařováček. Napařováček. No a v tom a jsou i někdo i napařováček. Pozor. Ano, takže... já mám napařováček a v tom jsou, na tom jsou dobrý, když teda děláme hodně, třeba když... Malinka to. No, já si myslím, že... Přindej. Jo, já mám to radí. Hele, tak to ohřejete, ale musíte to díl, nechte to vařit. Bylo to tam uklizený. Na to už tam byla hodně. Ale teď máme cukrovej ten. Ne, mě to chutná. A to se do zítřka to složí. Kotalka. Tomu našemu pařáčku říká takový to děrovaný na... No, takový to děrovaný, počkej, mě to uteklo. Víte, to takový je. To děrovaný na odkapávání bramboráku.
Ona má to na odkopávání. Asi Kačka na tom dělá bramboráky. My dáváme bramboráky a tohle to všechno na ubrousek. Jo, pozor. Máma, já ne. Anetka tomu říká květinka. Ale to je hezký. No, to je hezký, no. Hele, ještě to není možné. A si zavařit ta mouka. Vážení přátelé. Když tam zůstává bobkový list a to koření, nezhořkne to? Ne. A pak, když to někdo vyhraje, tak si to musí z toho vytáhnout. No já, když to přece servíruju, tak to vidím a tak to vyndám. Hele, bacha. Já mám bohužel břicho. To by tady bylo, i kdybys neměla. To výjimečně. No a na konci dáme houštíček. A teď to přijde šup. A ještě na konci zase ano, máslo. Ano. Tak jenom navrch. Decentně. Tupi. A vy teď navrch na decentně na závěr musíte zopakovat, jakže se a to celé. A ještě když to podáváte, vážení přátelé, tak je dobrý, když na to, aby to, když to má být hezký. Tak třeba když to doděláte, tak pak když dáte tu porcičku, tak na to dejte třeba petrželku, takhle to jako to fakt je, to vypadá moc hezky. Někdo na to dává ještě třeba kopeček šváčky, jako se dává na svíčkovou. To my teda nedáváme, ale jako petrželka je dobrý nápad. Dost tučnej segedín, píše Kate. Strašně, helejte, tučnej segedín. To není vůbec, to je, to nemůžete mít jako s dietou vůbec spojený. Právě proto pak tady mám ledvinku. Ale já teda k tomu nejím knedlíky, bacha. No, je to strašně. Přenoské bez večeře, no, 3 smetany jsou opravdu jako ale hodně, no. To ochutnáš to. Dám to do krabičky. To zelí mu to rozbije. Pane Tomáši, jste super, přečíst, prosím, hlasitě, děkuji. Že jsi super se seklo, takže to neslyšeli, že jsi super, já si taky myslím, že jsi super. Tuky tak. Nevadí. Tuky. Budete péct něco sladkého? Ano, příští týden pečeme mazanec, příští úterý. A v pondělí je koncert. A já poprosím teď Blanku, jestli by na závěr zopakovala celý postup. Já jsem se tady pokydala. Podejme v tom tam ubrousek, jestli máš. Prosím vás, koupím si vepřové plecko. Nevím. Příště už nic, tady budu si stěžovat u vašich telekomunikací. Ale my jsme minule vysílali, bylo ne to jedno přes co vysíláme, vždycky vypadáváme, ať střídáme to nebo to. Tak příště zase dámy, jak říká Táda, příště dámy a pánové zkusíme opět Wi-Fi vypnout a dát to přes signál. Dneska jdem Wi-Fi, příště pojedeme přes signál. Přednostka moc mluví, no protože toho tam moc píšete, tak já to musím číst. No. Mohla by to být sekaná nebo holandský řízek. Sekaná dneska byla dost. Sekaný vysílač. Holandiák je výborný. Tak, Blani, teď máš prostor říct, cože jsme to jako. Takže, plecko. Koupíte si plecko vepřové. My nás je hodně, ale i tak, ten segedín nějak můžete mít 3 dny, 2 dny určitě. Tak si prostě, no, u nás den. Hele, takže si koupíte 1,5 až 2 kila plecka. Já ho trochu odřežu, to, co tam není, to, co je tučný, ale to je, protože u nás to nechtějí jíst, to tučný, jinak to se kdy nějakou můžete mít malinko, ne, že jako, no, udělám kostky, přibližně, 2 cm na 2 cm určitě. No, pak si, tak to máme to maso, pak si dáme vždycky dohromady tuk, jakože sádlo a máslo, víc másla než sádla, dává se to tam proto, aby to sádlo vlastně rozpustilo víc to máslo, aby se nám to nepřipalovalo. 2 větší cibule, nebo 4 menší, 3 to. Viděli jste takovou tu uhni? Přibližně takovouhle mističku nakrájený cibule. Nemusí to být, Bůh ví, jak 2 velké nebo 4 malé a nemusí to být úplně na malé na kostičky. Malé kostky. Takže naspěněném na ten tuk dáme tu cibuli, necháme zesklovatět, dáme to maso, to je hrozný. Necháme ho zatáhnout, nevšímej si, dělej jako, že tady není. Prostě ujídá celou dobu. Prostě, necháme ho zatáhnout, pak na to, já dávám tu papriku, celý sáček papriky, na tohle to sladké. Masa, sladké papriky dám, potom až zase to orestuju, zaleju to vývarem, litrem vývaru, nebo to jaký, jsou 2 sklenice, no, jakéhokoliv. Když si chcete dopřát, když ne, stačí voda. Stačí, no, ale, no, ale to nemá. Prostě vývar, prosím vás. No, a pak tam dám 4 bobkové listy, asi 10 kuliček nového koření, trošku to zapepřím.
Sůl. Sůl podle chuti. Já dávám jednu lžičku až dvě, ale zase podle soli, jak to jako je. Každá ta sůl solí jinak. No a nechám to tak 40 minut probublat. Jsi v záběru, Moni. Já poslouchám. Nechám to probublat. Mrzí mě, že nemůžu jíst. Nechám to probublat. No a když to probublá, tak si mezi tím vezmu dvě sklenice zakysaného. Zelí, to už jsme tady, tyhle ty sklenice. Jo, jo. Nejlepší je fakt tohleto, já teda mám nejradši, že není až tak zase strašně kyselý. To vyndám, vymačkám, tu šťávu neproplachuju, jenom vymačkám a pokrájím, protože tady jsme vlastně, máme malé děti a je to lepší, ono se to i líp servíruje. Pokrájím, ne zas úplně na takový nád, prostě to, jak to vyndám, tak to jste viděli, Monika to krájela. Pak to do toho dám, zamíchám a nechám tak 5 minut povařit s tím masem. A mezi tím si ušlehám 3 šlehačky. 30% do toho. Zkoušela jsi to i s mým procentním? No, není to ono. Potom tam dám 4 lžičky, asi tak. 3 jsem dávala hladký. 3 hladké mouky. Vrchovatý. A 2 až 3... Lžíce, ne lžičky, ještě ke všemu. Lžíce. No takhle to je rozdíl. Já jsem říkala lžičky, znáš lžíce. A zase lžíce je různá, tady to je taková to střední. Že hele, bacemo, ne? Tak jo, je, jo, jo. Když už jako... My máme takovýhle 2 lžíce, jo? Takže tyhle ty lžíce. Normální. Tak ty. Potom tam pod to rozkvedláme. Na hladko, ne na smetanu. Cukr dáš kromě té mouky, promiň, to jsme tě přerušili. Jo, aha. Dvě lžíce cukru moučkovýho. A tím to zahustíme. A tím to zahustíme. A jak dlouho povařit? No hele, mouku, jak byste tak měli? 10 minut. No jak já nevím, jak hodně. A Kačka Kotalová taky ne. No tak 10 minut to tam nechám. 10-15 nechám. No pak to vypnu, no to dojde, že jo. A nejlepší je to druhý den. No to tady všichni se souhlasí s tebou, ale tady Jana třeba píše, že ocucenou lžíci do omáčky už nedávat, že potom omáčka zřídne. No to tady dělá. To je podle mě nějaká pomluva, ale je to pravda, ne, že no cucáš nezřídne, a vracíš zpátky ona svou lžíci. No, ona to dělá, my tady se sami sebe nějak to... Tak promožujete. Nemá se to dělat. To se nás vážená. A může teda vážená, zřídnout, to asi ne. Cože, že? Jestli to fakt může zřídnout. Jestli to Jana ví. Já jsem to v Já jsem to v životě neslyšela, že by zřídla, nevím, myslíte, že ty sliny, jako na tomhletom množství tak 5 litrů, že by 1 lžíce od slin. No 1, to si neviděla, Moně ji tam ponořila mnohokrát. Jo, tak to je já vím, ale tak. No tak hele, neměla by to. Jestli to zřídne, nemá se to dělat. Pepíček píše, vypadáte výborně, umíte zpívat, paní Blanko? Já výborně. Ale nechce se mi. Takhle, jako ve školce jsem zpívala a dětem se to líbilo. Jako malá jsem bacha chodila do sboru a pak jsme byli trio a vyhráli jsme i nějakou soutěž v Bratislavě. Já, Eliška Pošiváková a Eva. No my pro mě si vyhrála s tímhle Segerině, mého milu. No, takže to jsem taky. A chodila jsem 12 let na klavír. Paní Monika má smutný výraz, když nepapá. Ne, ona má smutný výraz těch vlastů. Ona se na sebe pojala už naštvaná. A teď nemůže nikomu nadávat. Víte, nemůžu co? Jíst, tak se hejbám a můžu všechno. Já se hejbám. Můžu, tak a jim. Je to strašně, a... já mám už... Jo, pardon, smetana je 33%, nejenom 30. Ano, 33. 3 šlehačky, ano. Jsou to 3 šlehačky ke smetáně. Ke šlehání. A dáme malou. A takhle ne, a takhle se podívej. Takhle jim někdo dává za kysanku. Dává, já ne. Dáme malou porcičku. Komu? No mě. Prosím, chci být stíhla jako modelka. Tak to přepněte. Hele, takhle, a to jsme dvě. 3. Tak, ale já to tady, a ty tady to zaber. Ano, jau, já tady mám Jonáše. Hele, a už se nám to vyplo, a už to takhle, už to ne, už to si zabrala dost. Už víc jí nedávejte, nemáme zítra. No ale takhle, není to hezký, na to se dává ještě ta ty ale nemáš petrželku? Vymačkanou ze zelí, vodu ze zelí, tadyhle brožová píše paní Brožová. Já jako třeba někdo už to zabral, už je to dobré. Jo, ale někdo... to vypadává, jak jsem změnil polohu. Někdo? Jak je to možné? Mám nový telefon. Někdo pije i vodu z láků, taky okurek.
signál taky vypadá, že dobře, já fakt... Věř mi, že jsem tento dotaz, jak je to možný, nepřečetl dneska asi tisíckrát, ale viděl jsem ho. To je tak krát, mami, tak já vám chci říct, že tady to já miluji. Hele, tak takhle u nás to je. Já když mě Monika... Celé provokace. Já když mě... Veřejná. Já když mě Monika hodně štve, tak se musím jít podívat do divadla, abych jí vydejchal. A já když je štvu, tak jim dělám se debíla. Víď? Talíře jsou top, to je pravda, no, ty jsou krásné. Já jak jsi uklidila špát. Úplně, tam je místo, kam dát tu mouku. Moni, necháš si zase narůst dlouhé blond vlasy? No určitě, vlasy? Odpovím já hlavně, určitě. Co dlouhý, ale já si hlavně... Teď to vypadlo. Jedl tolik sladkýho, že... Ale to je dobrá, ty jsou dobrý, ty sušenky. Jsou. Nemůžeme dát, ale dědovi, čo, on to rozmatla. Tak on je z toho pak nešťastný, on to neumí. Jo, počkejte, slyšet. Jo, to, že řešíte dědu, to si nechte po vysílání. Kdo to říkal? Ne, mamka to teď říká. Aha, no tak prosím vás. Dneska to bylo teď... Nějak mi naskakujou followeri, asi všichni chtějí vidět, jak vypadá debil v kuchyni, píše kot. 3,5 tisíce lidí se dívali na to, jak se hašteříce v kuchyňce, ano. Hele, je to strašně dobrý. A prosím vás, já jenom chci říct, že já to miluju. Je mi úplně jedno. Lžíce do toho, kdy se dává, tak se říká, že se to dřív zkazí, ale to je klidně možný, že tam to do toho... A to jo, tomu bych nežilo, ale ono se to prostě ještě vážilo vážení. Na první neskazí, ne. Protože tady se to... Sní, ale hlavně to bylo ještě, ona to ještě jedla, když se to vařilo, takže to se ještě vyvaří, tak to ne. Jo, jo. To ne. Parní vestavenou troubu Monča nemá, ale už jsme o ní uvažovali, takže to třeba časem budeme mít zkušenosti, ale... Už to nechceš, už to nemáš ráda. Mám to ráda. Ne, dej to na balkon a necháme to na zajíce. Dej domů. Těm. Moničko, doufám, že je vaše maminka mega piště. Teď můžeš. No mi já ti děkuji. Prosím vás. Neber to, jakmile s tím hnem, tak to přestane fungovat. Teď to zrovna jde. My vám moc děkujeme za to, že jste se koukali. Zdravím všechny dobily, všechny doktory, všechny vůbec. Děkuju Tomášovi Přenosilovi, děkuju mamce. Počkej, a už můžeš. A na ten Segedin já se těším. Já jsem si tady dneska ráda jako odpočinula, vyslechla jsem si zase to, co už všechno znám a jako o tom, jak já jsem teoreticky špatně, ale jinak jsem fajn. Ale není teoreticky špatně, občas jo. No, tak to jsme občas všichni. A v každém případě já... A já jenom než ty. To je nelidský tohle. Tak jenom vám chci říct, že já jsem nikdy lepší Segedin. Já jsem si to užívala, že jsem nic nemusela. Vypnutá, ty jsi byla vypnutá. Ano, že jsem byla za to dítě a že to, a já teda ho miluju, určitě. Tak. A dejte vědět. Ano, mami, děkuju, mějte se moc hezky. Taky se mějte hezky. Tak jo, mějte se moc hezky a příští týden vaříme s Bilou, pečeme mazanec, ano. A v pondělí online koncert tady s obýváku. Ano, 29.3. a já se na vás budu těšit a nebudu vyplá, slibuju. A, ale dneska, co? To nevíš. Že se nebude vyplá. Ne, jako vyplá ve smyslu, jako... Vyplá, ale jako jak to bude se signálem v pondělí, to jsem zvědavý, když budeme vysílat na Instagram a na Facebook zároveň. Nevím, taky třeba máme vadný tak telefon. Tak ale pořád chceme, ať teda, jestli někdo by nám poradil, třeba někdo... A někdo třeba máme někdo napíše. Mějte se moc hezky. Naschle. Budeme rádi. Vypneš.